Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska to bude o AC Milan, klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Čau to. A dneska je tady s náma i Michal jako zástupce a fanoušek AC Milan. Ahoj. Ahoj. Tak Vilko, můžeš projet všechny témata, které v tomhle podcastu budem probírat a co všechno se lidi dozví. Mm, takže začneme určitě nějakou tou historiou, Silvio Berlusconi bude téma, potom nějaký ten úpad do Miláno, to, co se tam dialo, nedialo, co se možno mohlo dělat, Nějakou to preletíme trošičku možno pomalší, jako byste chceli, ale preletíme a potom se vlastně dostaneme už do současnosti, Pioli, Ibra, Hakan, výkony, prestupové okno, už taká klasika, kterou si ideme, čiže asi, asi toľko by som povedal. Samozrejme uvidíme, kde skončíme, my sme otvorení všetkému, takže to nechám ještě otvorené, ale nějaký nástroj máme určitě připravený. Michal, opýtam se tě hned takú len prvú otázku, která nemusíš tam nějak širšie odpovedať, ale aké je to být fanušikom klubu, který proste bol dlho na vrchole, bol prostě top, zbieral trofeje a zrazu přišly finančné problémy a Prostě obrovská kríza, viděli jsme v týme hráčů, kteří by v ACčku nikdy nehrali, potom tam pobehovali, šaškovali tam. A to být fanouškem klubu, který si prežil tak tvrdý pád. My obi s Lukášem, jakože fandíme United, Tiež ten pád zažíváme, možno trošičku, ale menší, jako zažívá ACčko. Tak pořád, pořád je to hrdost, pořád je to srdeční záležitost a o to víc člověka potom bolí, když s tím klubem zažívá tady k ty vrcholy, e, já jim trofé v Lize mistrů a, a v Lize a podobně a z čista jasná e, prostě přijde hluboký úpadek a ten klub, jak si zmínil, byl top, nebo hele, já si myslím, že pořád je top, jo, jen teď trošku šel, do, šel trošku z pohledu bokem, ale Člověk se s tím jako musel smířit, říkali jsme si, OK, příští rok se zvedneme, dobře, nezvedli, tak přijde další. <hý> Takže nějakou tu dobu jsme se v tom pláceli. Jsem rád, že konečně přišel ten rok, kdy jsem začínal wow. zvedat. Byli, byli to jo, jako zaklepů na dřevo, ale, ale, zatím je to dobrý. Takže jo, byly to těžké roky. Člověk si začal, začínal vážit, vážit jako mála to, že prostě ať se skončí na pátém místě. Wow, bomba. Jo, takže je, to, je bylo to těžké. Ne, neříkám, že ne, pořád je. Pořád, jsem skromnej a opatrný. Ono se může furt stát cokoliv a a jsme tam, kde jsme byli před hmm. pár lety. Tak veľa nádej si fanoušikom AC teda nedal. <laughs> Čekal jsem, že budeš trošku optimistickejší, ale <laughs> asi po těch rokoch už, už to nejde. Takže poďme na toho takú podľa mňa klíčovou postavu, možná i celé historii AC Milano, určitě dost kontroverzná postava, Silvio Berlusconi. Ten prostě přišel do AC, kdy bylo AC v obrovské kríze, len před pár rokmi se vlastně dostali zo série B Berlusconi, dá sa povedať, že vybudoval celé AC Miláno počas jeho tých 30 rokov vyhral 28 trofejí, 5 krát Ligu Maestro, 8 krát taliansku sériu A, ale aj on je vlastně dost veľkou tou sa markantným spôsobom na, na tom, že AC je teraz tam, kde je. Ale určite priviedol AC, je k obrovským trofeám, to, co on tam dokázal vybudovať, to je niečo neskutočné. Ako se ty pozeráš na tuto postavu? Protože povedat, že Berlusconi bol vyslovene dobrý, alebo vyslovene zlý, je asi... asi... Není je to pravda. Prostě aj určite niečo dobre nájdeme a určite najdeme aj niečo zlé. Ale ako ty vnímáš tuto postavu? Uh, tak uh, pro mě jednoznačně a troufám si říct i pro každého fanouška AC Milan, uh, to bude vždycky dobrá postava. Jo, tam nesmíme plést nějaké jeho boční exempore a Bunga ulety. bunga party jsou V pol... Tak, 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 jo, tady, k těho, jo, tady k, by mohl natočit italskou verzi bez toho dokumentu, co bylo těch pedofilek a podobně. Takže to, to, ne, to, to nemůžeme do toho plést, jeho politická aféry a podobně. Ale co se týče vedení klubu, vždycky to bude prezento numero uno, a když končil, vždycky sud a fanoušci měli velké transparenty, grácie prezidente, za, jak si říkal, 28 trofejí a on se zasloužil o, ten, o to zvednutí toho AC Milan tam, kde my ho známe. Jo? takže vždycky budu honit, ho budu hodnotit jedině Takže farbne. aj tomu, že v akom a... stave vlastně zanechal to AC Milano, prostě máš na něho taky pozitivní pohled? Zanechal, no tak je to, je to taková kaňka, tamto to situace byla na tím, že on přišel o ty svoje příjmy, ať už z televize z politiky, začali odohánět jeho vlastní problémy a už to, tomu AC mila nebyl schopný věnovat tolik energie a peněz. A, a pořád, pořád to byl v hloubě duši biznismen a když přišli Číňané s největší nabídkou, tak byl by trošku, nevím, nevidím úplně tolik do hlavy, ale byl by asi idiot sám pro sebe, kdyby v uh, přišel nějaký italský majitel a řekl: Já ti dám maximálně 400. Oni přišli, Číňané, řekli: Dáme ti 720. Takže tam on se zaručil a říkal, jak předává klub do správných rukou a jak se nemusíme hmm. bát. Uh, otázka je, věděl, jak to, kdo to je, jak to bude. To, to se asi nedozvíme, jo? to jsou je takový taj, e, velký otazník mm. nad tím. Ale určitě to nebude věc, kvůli které já budu nějak jako vinit Silvia. Tam za to viním ty lidi, co přišli. Ať to byl Fasone s Marabilim, jako tam vedoucí mm. a i ti To oni, to oni, to nechci být sprostej, domrvili značku mm. AC Milan. V se ještě určitě dostaneme. Co jsem vědět fakt ten názor na toho Berlusconiho. Luky, jako vnímáš ty postavu Berlusconiho ako prezidenta. Ako ja osobne, ja som nezažil, ako on to ACčko budoval, zjavne ani ty. Já ja si len prostě mm. pamätám, mm. ako prišiel teraz, nevím, to bol, bol to Cerči alebo kto a on tam prostě bol z neho úplne nadšený, prostě hip hip hurá sa spievalo mm. a podobne. Myslím, že to bol on. To je tam taká definícia toho, že kde sa dostalo ACčko vlastne v tých posledných rokoch, ale ako sa pozeráš ty na túto postavu? Pretože dlhé roky top, potom prostě úpadok. No jasný. Hele, za mě by se právě nemělo zapomínat na to, co se co dokázal v minulosti, protože mi se často, nebo tohle se podle mě často stává i jako v dnešní společnosti, že někdo něco dělá, dělá, daří se mu, daří se mu několik jako dlouhou dobu a pak rok, dva něco pokazí a už je jako extrémně kritizovaný a všechno, co vždycky udělal, bylo špatně, jako například teďka třeba v Zidan v Reálu A takových příkladů bychom, jsme našli spoustu. Spoustu lidí vyhazovala Fergus z United, po tom, co tam byl 27 let, že jo. A, a víš, takovýchhle případů bylo spoustu, takže jasně, má tam spoustu negativních věcí, zase, já nejsem ten, kdo AC by nějak extra sledoval v těch momentech, kdy hráli o osmý místo, to už prostě nejsem jejich fanoušek, takže reálně mě jako nezajímalo, já jediný co, tak jsem se podíval na tabulku, ale pamatuju si ty éry, kdy tam byla záloha, tuším, že Sédorf, Gatuzo, Ambrosini a Pirlo. Mm -hmm. Myslím, že a, a, ne, a Kaká ještě tam byl. Pod Ančelo, tým. A... Stromček. Jo, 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 A kámo to bylo prostě brutální, že jo. Pamatuju si spíš tu, já si pamatuju tu úspěšnou éru ACčka mnohem víc, než tu neúspěšnou. Tu neúspěšnou, jako, zaznamenávám, vím, že byla, ale upřímně si to tolik nepamatuju, protože jsem to nesledoval. Zatímco to AC, který, který když jsem byl ještě Ševčenko a tak dále, tak to jsou prostě to, je to co já, já si takhle pamatuju spíš AC. Mm -hmm. No takhle zůstává v můj paměti, že potom jsme to reálně nesledovali. A právě Berlusconi je za, těma, za těmahle úspěchama, za těmahle hráčima, za těmahle týmama. Takže já, já, i jak jsem četl knížku Ancelotyho, tak teďka si nejsem úplně jistý, ale myslím, že i on ho tam jako hodně chválil, Berlusconiho, Ancelotti v té knížce, ale nejsem si teďka úplně jistý. A... A to taky, jako víš, že Ancelotti byla velká postava, velká postava AC Milan a teďka Michal mě možná opraví, ale byl to Berlusconi, kdo dal Ancelottimu šanci, ne? Jako trenér. Jež tak to bych možná kecal, asi, asi tam určitě sehral nějakou roli vliv Berlusconiho a, a spol. Jo, to, to se kecal, to bych kecal, kdybych řekl, že už yes. tě přišel vedlu z já nebo ne. Jo, okay, to, okay, to okay. No, každopádně, ale Ančelo, ty ví, že jedna z obrovských postav byl tam extrémně dlouho fácečku a vlastně dostal šanci jenom po tom, co krátce vedl, nebo krátce, ale jo, vlastně krátce vedl parmu. Mm -hmm. Jo, takže a byl, a byl tam extrémně úspěšný, jakože extrémně úspěšný. A ten nechci je. ti do toho skákat, uh -huh. ale to můžeme jít klidně víc do minulosti, on převzal Lácečko někdy v roce 86. Já se uh, už jsem nesledoval, uh, to vůbec nevím, no. A, a, a přivedl, Don přivedl uh, z úspěšné holandské trio, uh -huh. jo. Farbásten, Huli, Hooli, a tady kto. to. To je všechno, všechno uh -huh. za ním, uh -huh. jo. On byl ten prezident, který do toho začal dávat ty peníze a pozval ten klub. Prostě bohužel, a jak si říkal, člověk má za sebou x, y let výborné práce, a pak přijde nějaké jedno období a lidi to člověk začnou hanit. Ty jsi zmínil Fergasna, vzpomeňme si klidně na Vengra v Arzenalu. A těch, těch případů je několik a v tom je i ten fotbal a celkově sport jako velmi krutej. Hmm. Jo. Jako u Vengra to bylo 10 let, takže tam už jako by to dávalo smysl, ale, ale pořád, tam má velkou razatní stopu, jo, jo? to, to Arzenal, určitě, to, to bez, zesporu, určitě to, bez zesporu. Ještě by som, ale. těch prvních 10 let byl super. Ještě by tom Berlusconi pojedal také jméno, jako je Arigosaki, prostě to je ten manažer, který ktorý bol prostě, on byl reálně obuvník, potom dostal šancu, myslím, že v nejakom druhligovom týme, přišel Berlusconi, dal mu priestor a vybudoval zácečka, prostě velký klub. Čiže A na takéto veci by som nezabúdal, ale ako vravíme, to pozadie Berlusconiho, prostě nejaké korupčné škandály, prepojenia na mafiu, ako som už povedal, bunga bunga party, o to, to, si dajte, to dokonca <laughs> najkej na Wikipedii, čo to je, samozrejme. A asi, vám asi to aj dojde, o, o čom to bude. Takže, takže tolko asi ten, ten, Berlusconi, jinak uh, Michal, ty si už... Aj... Z... Jenom, jak, jak, tomu, jenom ještě dodám, jak jsi zmiňoval tyhle věci, co se týče těch mimo fotbalových, tak to jsou věci, které já prostě neřeším. Za mě, ať si, ať si dělá mimo, mimo hřiště nebo mimo ten fotbalový klub v uvozovkách co? tak Ale za samozřejmě... to byla velká postava, protože byl premiérem, víš. Jo, jo, jo. <laughs> Chápou, no. Ale zase musíš to brát, že v jak říká, byl premiér ve v Itálii je číslo jedna na boženství a hned potom fotbal možná na stejné hmm. příčce a tam, tam to hýbe tu společností mnohem víc, než, než plásu by tady. Jo, měl náš premiér, ať je to kdokoliv plásnu, já nevím, vytáhnout liberec. Mm. Jo. Mm. To prostě tady ty skandály bokem, tam se to víc prožívá. Mm -hmm. že... Jo, ale jenom jsem tím chtěl říct, že že prostě tyhle věci jako off mě úplně úplně tolik nezajímají, pokud ten člověk dělá dobrou práci v tom, a se mě o to je to, co mě primárně zajímá. Mm. No, přesně Určitě. tak. No jasně, dokud měl peníze a byl schopný to AC dotovat a držet ho nahoře, tak a ať si dělá párty klidně třikrát za večer, mm. ale mm. v momentě, jak mu začí docházet ty peníze a nebyl schopný tomu se dávat to, co dřív, tak se samozřejmě začnou valit víc za ty skandály a už se na to víc a víc ukazuje Určitě. a to je lavina, že Takže mm -hmm. pri tých finančných problémoch, tak vlastne všetko to možno začalo v roku 2008, kdy prišla finančná kríza, potom jeho vlastne spoločnosť Fininvest, tak sa to myslím volalo, prehral súdny spor o nejakých 500 miliónov, opäť, hej, Berlusconi už prostě nemal peniaze a potom to AC šlo aj takto uh, do uzadia, a stratil pozíciu premiéra, pretože prišla finančná kríza, nechcem ísť do politiky, ale proste stratil aj túto pozíciu, čiže celé to obdobie od roku 2008-2009, tam už môžeme niekde hľadať vlastne taký začiatok úpadku AC, odišiel Kaka, odišiel Ancelotti, tým dokonce mám to je také vyjadrenie Berluskonyho, Berlusconiho, ktorý vlastne AC, okay, v roku 2007 vyhralo Ligu majstrov, ale na ten titul v talianskej sérii čakalo od roku 2005 a dokonca už aj sám Berlusconi sa začal trošičku tak montovať do toho futbalu, čo možno nemusel a povedal, že od tohto momentu ideme hrát na dvoch útočníkov, že Ancelotti musí byť príliš dynamický, že musí urobiť oveľa viacej a tak neurobí, že prostě ho vyhodí z klubu a to už také veci, kedy bolo možno badať trošičku aj takú možno frustráciu z celej tej životnej situácii alebo z toho, čo sa vlastne deje vo svete, čiže toto jsou už také veci, ktoré podľa mě Berlusconi nezvládol, ale neviem, ako se na to ty pozeraš na ten odchod Ancelottiho Michal, ty, ale nevím, kdy ti prezident klubu bude rozprávat, že teraz hráme na dvoch útočníkov a ty nechceš, nevím, to jsou také věci, které by se za mě nemali už dělat vo futbale. No tak ono to je těžko, těžko posoudit, já si myslím, že to není jenom AC Milan, to je všude a záleží to na eku těch, těch majitelů a ředitelů těch klubů. Jo, já si myslím, že je špatně, když ten... Berlusconi nebo kdokoliv jiný tomu trenérovi a celému realizačnímu týmu toto začne kecat, jak by se mělo hrát, co mm. by se mělo hrát. Samozřejmě já nepopírám, že nějaké znalosti Berlusconi má, ale pořád ten na a spol jsou mnohem zelení frajeři v tomhle tom oboru. Samozřejmě ten fotbal se nějak uh, uh, vyvíjí a podobně. Zase na druhou stranu rozumím tomu Berlusconimu. Uh, máš evropský top klub, v jak se ti daří na evropské scéně, jo, 27 mistrů 2-5 nešťastné finále třeba s tím Liverpoolem a v té lize prostě ty se tam plácáš, jo, není to, prostě tam chybí ten poslední hmm. krok a, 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 samozřejmě pořád to jsou peníze a, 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 všechno ostatní okolo a nedá ti to, prostě chceš udělat něco, aby ten klub mohl zvednout to skudeto a říct, hele, tyjo, tak jsme to vyhráli. Tam to možná, pořád rozumím tomu té frustraci na ty ho zatlačil, že budeme hrát na dva a podobně, Uh, těžko se to posoudit, ten člověk do toho nevidí dovnitř a asi ke všemu bych našel pro i proti, ale víc jsem samozřejmě i, i, i z pozice, kterou mám, víc na straně toho Ancelotyho a prostě tam tu podporu toho vedení určitě měl a nevím, těž, těž, těžko takhle fakt říkám posoudit. Každopádně finančné problémy jsou vlastně tím hlavným důvodem proč je ACčko aj teraz ještě stále tam, kde je, hoci OK jsou na prvom městě, ale ta pozícia prostě aj tak celosvětovou vnímání ACčka prostě išlo razantním způsobem dole. možno naša generácia vyrástala právě na týchto menách, hej Ševčenko a neviem, prostě Gattuso pilo, prostě všetci títo borci Maldini a, a podobne, kdežto táto generácia prostě nebude vyrastať na hráčoch ako je ako je Hakan, ako je ako prostě títo futbalisti, ktorí boli aj v ACčku, tam ani nechcem hovoriť niektoré mená, prostě máme tu rok 2000 2013, prostě Pacini a, a nevím, další jména, jako Saponara, Poli, Zapata, Matri, to, to všechno si reálně prešlo a na tom nová generácia prostě nebude vyrastať, nemá jich to jako oslovit, tyto futbalisty. Ja tře třeba, třeba můžu se vás zeptat, kluci, jako mě to hmm. osobně zajímá, jo. Já, hmm. vy jste nejste ACE AC Milan, když AC Milan začal mít mi tak ten úpadek potom v roce 2013, uh, přestali jste vnímat AC Milan jako top klub? Já, jo, já jsem jich ještě nějako stále jakože jeden čas bral, možno ještě nějaké dva roky, ale potom už okolo toho roku, ja nevím, 14, 15, to už bylo za mě jakože absolutné, absolutné dno. Ale ještě samozřejmě, u... jaká ta zotrvačnost tam bola, ale už keď vidíš nějaký tým prostě 5 rokov tak to se trápí, alebo 4, tak už prostě trošičku jich mm -hmm. z toho športového hladiska vyhodí z toho, z tej kolonky veľkoklub, ale stále vie, že to AC má za sebou strašně veľa fanúšikov, strašně velkou históriu a prostě nejako jako dúfa, že se konečně naštartujú a že ich uvidíš hrať v Lige majstrov. protože AC -čko a Liga majstrov to je něco na čem jsem já vyrastal. Prostě ty hmm. červeno čierné dresy, to prostě těch hráčů tam chceš vidět, chceš vidět prostě ten klub, ako nastupuje na San Siro v Lige mistrů. Čiže já ja som im stále akože prial, stále som dúfal, že sa vrátí na tu scénu. Ja poviem upřímně podobně jako Inter. Ja Inter to je tiež klub, který chceš vidět v Lige mistrů, historii, skrz to, čo si ten klub akože zažil a čo dosiahol. Čiže to bude tak po športovej stránke už u mňa nebolím veľkoklubom, nebol to ten tým, ktorého by som sa bál, že ideme hrať proti AC Milánu a teraz prostě máš strach, protože nevieš, to ti tam čo vymyslí, aká individua tam ti dá gol. Ale po nejakej takej finanční, nie ste po finančnej stránke, čo by bola blbosť, ale po nějaké takej historickej stránke stále top klub, stále veľkoklub. Hmm. jo jasně no jako rozumím tomu jako třeba pro mě osobně a teďkom nechci působit zaujatě jako AC Milan nikdy nepřestal být evropský velký klub jo samozřejmě Spíš jsem to považoval za evropský klub v krizi. Já bych si třeba, když to použiju v vašem příkladě, říkali jste, United, já bych si nedovolil třeba přestat tvrdit do United, že kdyby přišla nějaká krize, samozřejmě, tak vůči vám nebudu jim přát, abyste si to zažili, ale když jste se jako pár roků jako fanoušci United měli plát a také podobné situaci, tak asi by vás taky mrzelo, kdyby se přestal United brát jako velký klub evropský, který mu vlastně pořád je i díky historii mm. a podobně, ale jenom díky nějaké momentální krátkodobé Krátko, krátkodobé vozovka vůči stoletým historiím a podobně, tak uh, přijde mi to strašně nefér, jo? Když, když, já jsem si roz, před třemi lety plásu někde článek a na e-sportu nebo někde a čtu bývalý velký klub, bývalý top evropský tým. Ano, na té evropské scéně už ten klub uh, tolik nerozno, nerezonoval jako před několika lety, ale Pořád, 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 tu to beru AC měla, ano, i ten Inter, i ten Inter si pošel nějakou menší krizi, ne tak výraznou jako AC, ale taky se tam jedno plácal na osmém místě a podobně. A taky si myslím, ne, nikdo nepřišel a bývalý klub. Jo, to je, ale tak jako, to je můj názor samozřejmě, každý, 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 každý to nevím, Po sportové stránky určitě, jako za mě ztratili tu pozici u velkoklubu, prostě nebyl to ten tým, kterého se bojíš, ale z nějakého globálného hlediska prostě AC stále velkoklub, tam je o čom. Luky, pojď. Hele, já to beru hodně pragmaticky tyhle věci, to znamená um, United jednu chvíli neměli daleko od toho, aby tím velkou klubem jako za mě nebyli a to říkám jako fanoušek United, protože já si koukám hodně na skladbu a kvalitu toho, kvalitu toho kádru. Takže v momentě, když tam vidím, že tam jsou fotbalisté jednak individuality, ale zároveň i tým jako celek, který neúplně dává smysl společně jako celý tým a zároveň těch individualit se ani nebojí, že by sami dokázali něco vymyslet, tak já to beru totálně jako pragmaticky, a jasně, ten tým z historického hlediska pro mě vždycky velkou klub bude, ale z toho momentálního hlediska určitě jako ne, a nebral jsem AC v té době určitě nějak vážně. Protože jsem to bral OK, zase skončí 6.7., jo, ale nějak, ani jsem to nesledoval, jako bylo mi to nějak jedno, protože zase stejně jako, nevím, nesledu Udine, tak, když to zní jako blbě, tak v tu dobu prostě AC, když se pohybovalo úplně mimo jako tu, ty evropské poháry a ligu mistru, tak to pro mě bylo jako úplně mimo, A kdyby v podobné situaci byl United, tak doufám, že se to nestane, ale i kdyby to bylo, tak bych jako akceptoval to, že, to, že jako nejsou vlastně ten evropský velkoklub. A už teďka je to takový, jakože dobře, teďka už tam jsou hodně jako kvalitní hráči, ale když se podíváš třeba dva roky zpátky, tak i u United to bylo takový, že ani zařadíš jako evropský vl... Já jsem se ani nebyl jistý, jestli bych je třeba dva, dva, roky zpátky zařadil jako evropský velkoklub United vzhledem k těm výkonům a zároveň s skla, kádru, která tam byla, protože to bylo jako fakt hrozný. Že tam jsi neměl vlastně nikoho. já bych to že dva roky nikoho. bych jsem byl v Hondoluky čtyři už. No, Keď možná to je já... tam už vynikajících futbalistů. OK, OK, OK. Ale tak dejme tomu ta éra moje fanchál. Mm, moje ještě ne, fanchál spíš takhle. Fanchál, abych to, abych to řekl. Ta éra fanchála. Protože tam se fakt neměl, tam se měl jenom vyčpělý hvězdy, uh, který už nepodávali ty výkony a reálně tam nebyl, jakože nespomínám si na někoho, kdo by byl vyloženě rozdílový, kromě Dimáry který tam byl ještě rok a ještě hrál úplně jinde. Ale nechci zabíjat nikam jinam. Prostě jako ten, ten point toho je pro mě, že za město vždycky odvíjí od, od skladby kádru. Ale nikdy to není jako roční věc. Dejme tomu, kdyby Barcelona letos skončila šestá, což si klidně může stát, tak neřeknu, že nejsou velkoklub. Ale pokud by čtyři roky v kuse skončili mezi šestým a osmým místem, tak už bych to o nich mohl říct. Takže za mě je tam nějaký ten tři až čtyřletý cyklus, kdy kdy o něčem takovém jako můžeš mluvit. Mm. Čiže asi tolko tento velkoklub a otázky s tímto spojené. Každopádně, jako jsme už povedali, uh, začal ten úpadok pomaličky od roku nějakého 2009 finančné problémy Berlusconiho. 2011 ještě z toho byl titul. OK, prostě hráči jako Zlatan, Thiago Silva a celá ta úspěšná generace to nějako dobojovali. Um, Michal, ako si vzpomínáš na tu poslednú sezonu titulovu a ty jména, které tam boli, to má akože dost zaujíma a následně potom přišel ten velký, jednak výpredaj, ale jednak i odchod tých legendárních futbalistů. Uh, jo, tak když uh, navážu, ty říkáš, od 2 tam ta ekonomická krize podobně, jasně, ok, tam už nějaké ty finanční problémy určitě byly, uh, ale pořád se na té sportovní, na dalilo, sportovní určitě ano, se určitě dařilo. Určitě ano. Jo, tam před bylo druhé místo, po Skudetu druhé místo, pak přišlo pořád si říkáš, OK, pořád je to dobrý. A samozřejmě, zkude to byla fantazie, a když zase, samozřejmě všechno kolem, top hráči, říkáš Zlatan, Zlatán, Robinho, svou dobu tam ještě Ronaldinho chvíli tančil sambu, takže... Tiago Silva. Na tu dobu... Ano, Tiago Silva, ještě tehdy jako mladý hráč, Tyjo, v, té době, v té době já se pochlubím, jsem byl v Milanelu, v centru centru Milan. Měl jsem s ním čas se s ním potkal udělat fotku. A tou dobou to byl jako takový ještě no-name. Fakt, kdo nesledoval uh, italskou ligu uh, nějak víc, nebo AC, tak si říkal, OK, je tam nějaký silva, nějaký stoper. Ale on už tou dobou ve svých, a já bych nekecal, kolik mu bylo, ale byl velmi mladý, jako prokazoval velké kvality. Byl takže, takže pak projevilo brutální. na jeho odchodu do PSG. Jo, za... mm za ty peníze, které si myslím, že když si podíváš, kam Silva vyrostl, tak odešel za strašně malé peníze. Ale tou dobou samozřejmě ty ceny hráčů byly jinak a podobně. A, takže tam, tam jako pořád si myslím do toho 2.12, 2013 to bylo nějak ucházející. Jo? Obyčejného fanouška, nebo co obyčejného, prostě fanouška AC Milan to těšilo, na hřišti se je dařilo víceméně. Ale teď jenom přeci, když navážu ještě na sezónu po skudetu, tak eh, možná znáte, v eh, 22 hráli s Juventusem AC, Muntari dal regulérní gól, Buffon to chytil nějak metr za čárou, to neuznali, tehdy se začala věmě budovat velká nenávist k Juventusu Turín a to si myslím byl rozhodující zápas. protože ti dva hráli spolu s Scudetto a díky tomu neuznanému gólu Juve vyhrál a potom později nějakým těsným bodovem náskoku to Scudetto urval. Takže tam to mohlo být ještě veselější. Ale tam fakt je krize ta 12, 23, tam Já bych to nazval jako nepohlídaná generační obměna. Jo. Protože odešli do PSG Zlatan Silva za, já nevím, kolik to dělalo tehdy, nějakých 60 milionů. 63 000 000. to je, mám to tu. 63, hmm. tak super. Uh, jak jsem byl daleko a, a končili a končili legendy, končil Gatuzo, končil Inzaghi, končil Fan Bommel, legenda. Sice byl tam chvílu, ale získal si ty srdce Nesta, Zedorf. Zedorf uh, končil. Ano, Zambrota. pato odešel, který byl většině zraněný. Tou dobou ještě odešel, co uh, uh, řeknu hnusně, to Hova do Casano. <laughs> tak Kasano, uh, já nevím, jestli znáte ten příběh za Kasánem, ale to byl vlastně Hráluna ze Zlatanem a rubinem fantastická útočná trojka, Srandičky randičky dařilo se. Bum, měl nějaký problém, nějaký šelez na srdci nebo něco, šel do nějaké operace. AC Milano podrželo, dostával plnou výplatní pásku, která určitě nebyla malá a on po svém uzdravení přišel, je že jde na... do Interu. Ty vole, ty vole, já bych ho povodal, kdybych ho potkal, ty vole. To je jako... jako něco neskutečného. O Kasanovi, jako známe, že je to prostě taká špina povaha. Doslova. Jo, on je, jako on je lopata. Jo, já jsem tam dostal někde přečtu si nějakého vyjádření k současnosti. Teď mám, trošku, teď mám pocit do Lukaku, já se trefoval. takže on je taková hodně... Spíš dřív mluví, než myslí. Ale to je... tak jasně, každý to, cítá, každý to cítíme jako velkou křivdu, když odejde tou dobou nějakým svým způsobem oblíbený hráč ještě do konkurenčního týmu a ještě takovým způsobem. Jo, takže... No, takže tam, takže abych na to navázal, vlastně tam to nepřišlo, odešlo ty okolí, to je 11 hráčů, možná víc, jo, abych teď, teď to z hlavy nebudu počítat v průběhu té sezóny. A najednou co, tam zůstali nějací mladí kluci, nebyly dotažené přestupy, příchody a ten klub se v tom začal plácat na sedoucí sezónu. Jo, a prostě nepomohl ani ten příchod toho, že přišel Kaka, tehdy těch 2.14. Nevím. Uh, Nech, ko, ko, koho by ono si za to težkudu, jako, že, že ta generačná obmena jako, že nenastala, respektive nevyšla? Možná za to Galiany, alebo koho za tím vidíš? Jako... Mm, jo, tak uh, určitě bude číslo jedna, ale on nebyl určitě sám. Tam bylo tak samozřejmě, ale tím. on, byl ta hlavní postava, která nějak vystupovala. Jasně, on, on, je číslo jedna, on byl tedy, jak to říct správně, ta pozice uh, sportovní ředitel, hmm. nebo ten, co, co, za to, co za to ručil. Chief executive. Uh, takže jde to na jeho hlavu. Jo, on, on má, když to, když to řekl moc jednodušeně, on má před sebou v kanclu, že ty vole, tak tady mi končí smlouva, tady, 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 ten mi odchází hmm. a my vlastně máme na jednou torzo nějakých, když to přeženu, 12-13 hráčů, jo, jako, když to zjednoduším a, ta, a co to je jedno, tak musím asi začít dělat něco, abych přivedl aspoň minimálně pět dalších dobrých, aby, aby zvedli kvalitu toho týmu. A klidně to vybudu oznova. znova a začnu na to motat ty mladé. Ale to není o tom jednom roku. To už měl dva, tři roky po začít hmm. řešit. Jo, vidět, ty no, ten Inzaghi, jo, už, už, <laughs> Inzaghi, Sedorf, Gatuzo. To jsou frajeři, kteří prostě tady nebudou navždy. A, a, už tou dobu to měl řešit. Prostě pomalu, postupně přivést nějakého hráče na jejich tehdy ještě úrovni podobného. Teď si myslím, že ještě nějaké peníze možná na to byly, ale těžko říct, nevím a, aby do, a zapracovat do toho týmu, aby ten tým pak nezažil to, co zažil a to je de facto v budování od, od nuly. Hmm. Jo, kdy, tým, kdy, tým, museli tahat lidi typu Čerči, Matry. Kevin Konstant, Constant, a, to je za mě legenda. Kevin Constant, <laughs> Urby Emanuelson, uh, Tajvo a Balotelli aspoň byl fotbalista, to, že je v hlavě Mešugé, to je druhá věc, ale jo, to, a prostě ty si tam sedíš a, a, drž, a koukáš na ty zápasy a říkáš si, ty vole, komu já to fadím? Těhleti kluci by ještě před sezónou, oni nenosili vodu. Hmm. Oni by fakt normálně, normálně nějaký konstant a já třeba neberu, že ti kluci se snažili a nevím, mezbách a podobně. Ty, to jsou Memelordi, me-melordi, tohleto, tady? ale... Ale nemůžeš jim upřít, OK, dostali nabídku z AC Nikdo z nich řekne, ty ho, na to nemá, to neberu kluci. Jasně, AC Milan, značka, bum, do tam, jdu se porvat. Oni se snažili, oni makali, ale prostě na to neměli. Hmm. A samozřejmě fanoušek AC Milan byl po poslední letech namlsaný a náročný. Hmm. Bohužel ti kluci to nezvládli. Tak, ale oni na to podle mě ani reálně neměli. Byl... tam... A nemali, ne, přesně tak, neměli na to. Tam, jako, hele, i kdyby se stalo, kdyby si sedl mančav nebo cokoliv, jo, ale těch se může stát cokoliv. Pořád ten mančav žije na nějaké vlně, hmm. víš, ale jasně, odnesl to tehdy Alegry, který byl odvolaný. Hmm. Uh, takže tam, tam byl ten velký problém, že, jak zase říkám, tam ti kluci by prostě před sezónou nějaký, nějaký tady konstant, tak ten by chodil a on by byl vděčný za to, že má tréninkový dres a může být v týmu s Gatuzem a Sedorfem. A ne, že dneska má číslo, a nevím, jaké měl číslo, ale že má číslo třeba po mm. jo. To je tak, takový kontrast. A to strašně ubližilo té značce, jo. Proto, proto se navalilo to, co se navalilo, a doufám, nerad to říkám, ale myslím si, že i AC Milan přišel o nějakou generaci fanoušků, o mm. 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 Určitě, jo. Určitě souhlasím, a tam potom i byly nějaké pokusy, že nebyly peníze, tak jdeme nakupovat hráčů zadarmo, a potom tam přišli borci jako Keisuke Honda, jako si podal Kaka, se vrátil, ale to už nebyl ten Kaka, který Odcházel z odchádzal, vlastně, věk, mhm, to. to... Mm, mm, alebo potom. Tak Věk, ne, věk nezastavíš. jo, A on taky prošel si nějakým zraněním, ne? co mm. si pamatuju v tom reálu. V tom reálu taky odcházel jako hvězda a úplně. Tam za začátku zářil, ale pak už tam taky nějak moc extra ne, nehrál a mm. nezářil. A přišel samozřejmě pořád kaká legenda, přišel, vrátil se chtěl pomoct zvednout manča zpátky, což což jako těch nás fanoušků jako ještě Ultras, samozřejmě cení krát mm. dva ale není, nemůžeš, není to jenom o jednom hráči. Jo, ten kaka, kaka už neměl takovou rychlost jako před těmi pěti, šesti lety. A, a upřímně, když, když, se postavíš na levou zálohu a záda ti kryje Kevin Constant, tak si myslím, že doma jako sedíš na gauči a přemýšlíš, ty vole, co jsem tu udělal, proč já jsem nešel někde do ty vole Major League, nebo nevím, ty, do, do, Indie, nebo, výžak, za prachama. Jo, na jednu stranu udělal hezkou věc, hezké gesto, že se vrátil, chtěl pomoct klubu, samozřejmě on má nějaký pořád vztah a AC ale to prostě nešlo. A když si řekl Keisuke Honda, Keisuke Honda, já jsem ho zbožňoval. Tyjo, já když jsem viděl japonskou repre CSKA Moskva, šiko, šikovný levák, tyjo, on přišel do AC se z toho byl nadšený. Ale tam si taky myslím, že spíš utrpělo to, s jakým manšaftem on se tam musel no, rvat určitě. společně, než ne, že by on neměl kvality, taky samozřejmě. Čím byl starší, už nebyl tak rychlej a on měl taky i svoje zkraty, kdy měl tragické zápasy. Hmm. Ale pořád si myslím, že to byl jeden z těch světlejších momentů v kádru. Hmm. A to je přesně ta jedna, o které jsem rozprával. Prostě tyto jména, Konstant, v potom dotěhnutí Torresa, to bylo jako, že tiež... snažili jsme se uvarit z něčeho, aby prostě bylo. A... A tých hráčov, kteří ktorí tam boli dotiahnutí, či už zadarmo, alebo za směšné prachy, bolo strašně, strašne veľa. A ani, ja som dokonca raz robil že video, že zoradiť najhoršie nákupy JC od práve nejakého roku 2011. Toto zoradiť to je nemožné, pretože tam bol skoro každý, každý nákup že otrasný. A už a keď sa investovali veľké peniaze, typu ideme kúpiť Bertolačiho, tak ten nákup absolútne nevyšiel. Čiže tam, tak no, no, pro mě, že to Já jsem dlouho žil se svým tátou s nějakém přesvědčení, že Arce Milan a Janov mají nějakou tajnou dohodu. O, vzáje, o vzájemné výměně hráčů Bylo to jako třeba tak? asi pět let, kdy přišel nějaký frajer z Janova a my jsme mu tam na oplatku poslali taky frajera, jo. Když si tam Elšaravy, Suso a podobně, ti všichni tam byli na hostování a oplatkou nám byli různí Lakšautové a, a, a tady a, a, a tady ty podobné nuly. Já jsem budu hnusnej, ale ti frajři nic nepřinesli. Je schválený. Je schválený. jdeme na to. Od roku 2011 12 přišel z Janova Činela to Strašer, Amelia, Kevin Prince Boateng, El Sharavi. Ďalej, Kevin Constant. Kevin Constant, ale bude toho viacej, já jsem ja som sa na to tiež pozeral. Walter Birsa, Giacomo Beretta. Ideme ďalej. Fú, tu nikto. OK. Luka Antonelli na hostování. <laughs> tak to bylo aspoň dobré, to byl, to byl jeden z těch dobrých. <laughs> Uhum. No strašně tu bylo vela. Každý jo, jo, oni, při, oni přicházeli a my jsme jim tam poslali jednoho na hostování z a týmu a nějak, nějakého hmm. z Primavery. Jo, tak, takhle já jsem to viděl. A... a ty asi říkám, ty vole, s Janovem, prostě, jako já to beru všechno, některé ty přestupy se vyplatili, jo, z a i ten Antonelli byl velmi platný a co si takhle hmm. vzpomínám ale pak tam tak ten Bertolači a, a řekl si dvě nebo tři jména, tak ti se podle mě v Atimu ani neukázali. Jo, Ty jsem slyšel prvně dneska. Takže, no, bylo to takové. <laughs> Člověk fakt stojí a tak kdyby dneska United měl mít holpor někde s někým z druhé ligy a pravidelně by dopředu domluvení, že si vymění pár hráčů hmm. prostě. Takže to je... Ale tak jako budíš, no měli to tak nastavený a i nějaké ty příchody zadarmo. Samozřejmě, já zase na druhou stranu nebyly peníze, jestli tam byla nějaká dohoda, OK, tak nebudem vám za to platit. Jo, my si vezmeme tady hráče a vy máte na sezónu hostovačku a podobně. Tak jo, hmm. tak, tak proč ne? Čiže uzavřel bych som Berlusconiho éru, ta skončila v roku 2017. Um, já, bych se ještě, ještě vrátil k, tom, k těm sportovním ředitelům, že jsem mě na to neptal vůbec. Ne, uh, co se, co se týče uh, nějaký ty generační obměny právě, wow. protože tohle, tohle je určitě jako klíčo, klíčová věc v tom AC a v celém proč se vůbec do tohohle AC dostalo? Uh, tak my se bavíme o tom, že už to tady bylo zmíněné, ale v jednom roce, počkej, já si to jenom najdu kdo všechno jako odešel, jo, já tady přečtu, v jednom roce odešel. Tiago Silva, Zlatan, Pato, Casano uh -huh, uh -huh. Acerby, Nesta, Fambomel, Gattuso, sédorf, to devět hráčů. Nevím, jo, jo, nevím jo. kolik z nich tehdy hrálo v základu. Tak já to mám tady přesně před sebou. Je to ta sezona ta 2.2.13. Mm -hmm. A dobře, tak uh, Gatuzo už tehdy měl nějaké zdravotní problémy, naskakoval, okay. Inzagi taky střídal, Sedor byl furplatný, Zlatan, jasně, základ, Silva, základ, Bommel hrál, Desta hrál, Casano toho půl roku taky hrál, Pato, když nebyl zraněný, tak hrál, Zambrota Zambrota taky hrál. Taková říkal ještě Ačerbyho, no Ačerbyho to tam skolilo, ten tam měl pocit, musím taky nějak odešel kvůli zranění okay. nebo něco, ale byl to spíš třetí, čtvrtý stoper, mm -hmm. ten tolik nehrál okay. a teď nevím jestli někdo, takže jako byli to právě hráči, kteří buď hráli fakt základ, anebo to byli pravidelní střídající, jo, že ten... Mm -hmm. Já nevím, pásu ten Inzaghi fakt odehrával posledních 20 minut. Sice jo. už byl starší, ale pořád tam měl co dát a podobně. Yes, yes. No, takže minimálně z těch hráčů, hráčů co jsi říkal, tak je to minimálně 6 z nich základ, anebo pomezí první, druhý náhradník. S tím, že už jsem nepočítal hráče jako Inzaghi a tak dále. Uh, hráče jako Inzaghi a tak dále, co nastupovali jako z lavičky. Ale máš šest hráčů ze základu. A tohle je podle mě největší fail a dlouhodobě jakoby problém Někde ve vedení, protože Barcelona letos zaž, za, za, začívala něco podobného, Odešel Rakitic, Suarez, Vidal a tak dále, blablabla, bla, bla, Semedo, spoustu dalších men a hrozně moc hráčů najednou. A tohle jsou podle mě věci, proč je tak extrémně důležitá pozice sportovního ředitele, protože ono nemůžeš v jednu sezónu pustit právě, dejme tomu ještě Tiago Silva z Latanty prostě odešli. Ale Dobrý, oni odešli tam odešli z, z nejaká... problémů. Tam byla potřeba peněz. Tam byly potřeba peníze a prostě přišlo tehdy bohaté PSG a řeklo, OK, dáme vám 62 a mm -hmm. i když ti kluci měli větší hodnotu upřímně za mě, jo. tak prostě řekli, hele, vy jste v pozici, když nemůžete moc vědět. Já, o docení, no já, by som ještě, zakaž, já bych by by povedal, že myslím, že on Jemu už končil kontrakt, Galiani ho presvedčil podpísať kontrakt a potom ho predal. Len aby ho predal za viac. Nevím, či to je pravdivá informace, ale také se tam dialo. Teď si fakt nespomenu, že to je tu, něco se mi vybavuje, že možná něco takového se Ale vy že vlastně popísal nový kontrakt Silva, aby ho vlastně predal ještě za víc, nebo by ho predal ještě za méně. Ale na těch hráčů jsem se fakt nesustředil, lebo oni nemali peníze, oni je museli předat, čiže tu se středili na skorluky, na těch hráčů, prostě na ty legendy. Já se k tomu chci dostat právě, já o tom mluvím právě teď. Právě proto říkám, že Tiago Silva a Zlatan, ty odešli za peníze. Uh, to je za mě v pohodě, prostě ACčko potřebovalo peníze a tak dále. Teoreticky i ten pato vlastně odešel za 15 mega, což je jako relativně dost, když se podíváme potom zpětně. Takže v pohodě, tyhle tři hráči OK, ale potom když se podíváme právě na ty další, tak je to Nesta, je to Fambomel, je to Gatuzo, je to Sédorf a... A Inzaghi ho tady nevidím. Dole, úplně dole. Jo, je to, jo, je to Zambrota je to Inzaghi. To máš prostě, teď, nevím, z toho pět nebo šest hráčů se ztratil počítání, ale minimálně pět hráčů, kterým prostě končila smlouva. A tohle je něco, co je podle mě nejdůležitější ze strany právě toho sportovního ředitele. Nějaká generační obměna a hlídat si to, aby pěti klíčovým hráčům v jednu chvíli nekončila smlouva, nebo aby pět, aby, nebo aby pět klíčových hráčů v základní sestavě, aby pěti z nich nebylo 28 let, protože za 4 roky jim všem bude 32 a najednou řešíš problém, OK, mám tady 5 hráčů. A tohle je něco, na co se normální fanoušek nesoustředí, protože normálně ho to nenapadne. Ty si řekneš v pohodě, mám hráče, kterým je 28, 29, jsou v tom věku, ale musíš se vždycky, nebo ten sportovní ředitel se musí koukat na to, jak ten celý tým funguje jako celek. Ne, že Sedorfovi je 29, a je to v pohodě, protože může hrát další, další 3-4 roky. Ano, může, ale musíš koukat na to, že tam jsou další čtyři hráči ve stejném věku a jsou všichni tři klíčoví a všichni tři odejdou najednou. A tohle byl za mě po, po finančních problémech, který taky byly klíčoví, tak tohle byla za mě ta druhá nejdůležitější. Už Všichni končili. Že ty no. hráči, kteří končili, tak oni už, to než že mali 32 rokov, ale prostě vlastně Sedor má 37. Víš, oni už byli okay. dávno okay. věkovo zazený tom, že To my no, se jestli. bavíme o generačně obeně, která má být už možná. V roku 2008 ty hráči měli být postupně jako nahrazovaný ale mm, oni to stále ťahali. Mm, no, tak tehdy to jako sedělo si ten mančá, tom nemáš důvod měnit, Tam spíš si myslím, fakt, mělo by polídanno dobře, kdybych byl být přísnej potom skudetu mm. prostě, aby přišli tehdy ten galiánis a za, zatím se dorfem a spol a říká, hele chlapi, jako. Všechna čest, co jste práci udělali, prostě, ale řekněme si na rovinu. Vy máte před sebou, a teď si vezmeme Sedorf, by dneska byl schopný konkurovat tím, jako rekordu a hmm. frajeru. Ale prostě máte nějaký věk, řekněme si to na rovinu, prostě už už na ten top to úplně není, jo, třeba ten Inzagi, ten Gatuzo. Tak se domluvme, prostě dojede vám smlouva do toho 2.12, 2013 odejdete jako legendy, jasně, dostanete nějakou porci ještě zápasů, abyste je úplně jako nevypadli, ale prostě už potřebujeme, přivedeme, ne, třeba byl tam mladý saponár a možná už tou dobou a tak, který odchovanec. A my tady ty kluky začleníme a vychováme tady z nich ty kluky, aby mohli navázat na tu vaší práci. A já si myslím, že tady těhle hráči by řekli, jasně, Jo, to, o tom žádná mm. náce nám záleží. Respekt, prostě tak budeme hrát jo, jenom pohár a zápasy proti, uh, proti ty, já nevím, breši a podobně. A, mm. a, byl by klid, jenže oni byli fakt furt do posledního zápasu základní stavební mm. kameny hry. Mm. Je to tak? Pak přišel konec a, a najednou, a najednou mě přijde ten Galiány, když měli tu rozlučku ti chlapi, tak on podle mě nebrečel kvůli tomu, že končí ti Ferdinand. On si uvědomil, že je v prdeli, <laughs> že on to nemá pohlídaný. A to, ono, ono, a ještě ta důležitá věc že Oni podle mě v takovýhle situaci, vy ty hráči měli odcházet postupně, to znamená, že skvěle to třeba dělá City. Když se podíváte, tak vlastně odešel Silva, Kompány teda odešel na najednou, ale třeba Fernandinho už měl odejít minulý rok, ale podepsal se ještě na rok a podle mě odejde po téhle sezóně. Mm -hmm. A stejně to dělali United. Taky neskončilo najednou Gary, Giggs, Gary Neville, Ferdinand, vidit všichni. Dobře, pod, nebudu, nebudu brát tu éru Moese, ale pokud budu, uh, pokud budu brát tu éru Fergasna, tak vždycky si hlídal ty hráče. A to já tohle je věc, která, kterou jsem odkoukal nebo naučil jsem se od něj, že prostě ty hráči postupně končili a on jeden rok řekl tomuhle, aby skončil. A i když to pro některý lidi třeba tehdy ještě mohlo vypadat jako šílený rozhodnutí, že prostě... Uh, nevím, odešel fotbalista, který na to ještě relativně jako měl, tak on to nedělal, protože ten fotbalista na to neměl, ale pro dobro toho klubu to bylo extrémně klíčový, aby se neustále okysličoval ten kádr a nestalo se právě, aby najednou tři, čtyři hráči nemohli, nemohli fungovat. Takže on ještě v uvozovkách, nechci říct, že úplně v primu, ale ještě v nějaký výkonnostní, jako na vysoký úrovni výkonnosti, ty hráče dokázal pustit pryč, Protože koukal na větší uh, bigger picture, prostě anglicky, nevím, teďka větší obrázek zní prostě divně, ale bigger picture zní prostě aspoň cool a koukal na to právě jako na celý tým, na, na celý tým, jak to bude, jak moc to bude prospěšný pro ten tým, ono je to částečně jakoby tvrdý, není to úplně romantický a tak dále, ale fotbal takový není, je to, je to prostě biznis a musíš, musíš být v těchto věcech za mě, za mě jako pragmatik. Takže právě něco takového v AC-čku chybilo člověk, který postupně, že jeden rok půjde Sédorf, nebo jeden rok půjde Inzaghi, Zambrota, třeba tyhle dva, ten další třeba Sédorf a takhle právě postupně a vůbec by tady k tomu problému třeba ani nemuselo dojít. I když samozřejmě finanční problémy ti můžou udělat spoustu věcí, ale minimálně bys to mohl zpomalit. Jasně, a tam máš zase druhý pohled na věc, já nech jsem Anglii a podobně, ale prostě v té Itálii to srdcařství, ta lojalita, tam je něco, to je tak nesmírně váženýho, jo, tam, mm -hmm. tam, prostě možná si myslím nedovolili říct prostě, hele, tak teď toho se dorofá, necháme na dva roky někde ještě někde za nějaký peníz vyblvnout vedle, mm -hmm. jo, tam prostě furt, furt panuje nějaký respekt a úcta k těm hráčům, ti fanoušci je taky milujou, a ale a, co, a proč odešel teda Pirlo? Protože ten vlastně tam mi přišel, že to byla ta situace, uh -huh. kdy ho vlastně jako tak. pustili. To je, to je, to je taková no, perlička. Tam, pokud si dobře pamatuju, Allegri ho nechtěla. Ale Allegri řekl, okay. že to není hráč, který má na to úroveň a nechtělo v kádru. Co se stalo? Samozřejmě, Juve si ho vzali, protože, jasně, Pirlo nikdy nenaběhal 12 km za zápas, jo? Mm -hmm. Ale prostě měli načí přednosti. Mm. V tom Juventusu to vycítili, podepsali ho a největší paradox, pak přijde Allegri do <laughs> Juventusu a staví hru na Pirlovi. A ty si říkáš, ty vole, tak... Já to si pamětám, to je krása. To nevím, je to krása. no. Jo, to je... <laughs> Nevím, nevím. Možná, možná, možná ale když řekl někdy pro Gazetodelo Sport, jo, jsem debil, sorry. Yes. Udělal jsem velkou chybu, omlouvám se Pirlovi, ale uh, asi jsem to nezaznamenal a hmm a v, tom, v té době jsem taky úplně ještě neholdoval anglicky a, a italským italskému tisku, abych to úplně hltal. Hmm. Takže, takže, možná to něco Mim... proběhlo. Ale je to takový paradox, když se trenér zbaví hráče, který už nemá na to úroveň. Já si nemyslím, že by Pirlo měl nějakou druhou mízu, on byl furt jako profesor na hřišti hmm. a, a, on na něm postavil Juventusu. Jako... Mimochodem, <laughs> když se podal toho okay, Pirla, okay. tak on odešel vlastně o rok skôr, jako ty skór vzpomínaní hráči. Tak, tak, tak. On odešel po To no, v roku 2011, když máme Pirla, který odešel dva 11 a potom všetky ty legendy, které odišli o rok, jakože na to, spolu s so zlatánom spolu s Tiagom Silvom. A schválně ještě chcem vědět, či tu odišli aj nějaké jiné jména s tým pirlem, či jsme na někoho ještě nezabudli aj. Uh, rok Uhu. skôr, teda, či tam náhodou ještě někdo neodišel, protože to je dost také... Nie je tam pirlo a z tých leg, legend... Prakticky nikdo. Mm. Nikto. Čiže... O... Já se snažím vzpomenout, a ja, ja, Jan, někoho, Jan, jako Jan teda, ale tam nevím, jak už na tom byl se zraněním, hmm. ale tam dole mi ukazuje Jankulovský. Ja, Jan Kul, Jankul, Jankul, Jankul končil vlastně taky po skudetu, to on si pamatuju, vlastně pohár přebíral taky po tom zranění, tam hmm. že, jo, to byl grotálie, nebo někdo ho tam srazil a úplně definitivně ho tam odjebal. Ale Marek taky odcházel jako velká legenda, pozor, dneska je Jankul velmi vážený mezi ultras. Už jenom mezi tím, kdy v té, i té vítězné sezóně on byl až někdy ty od třetí levý back a tou dobou už se aj i dokonce psalo, jestli byl Morinho v Interu, abych nekecal mm. tou dobou, tak inter měl velký zájem o Jankula a mm. že bude u něho jako back číslo jedna a tak, to se psalo a on je odmítl ten Inter a tím on si získal u Ultras takový kredit, že vlastně dneska, když já jedu na San Siro a mám na sobě dres Marka Jankulovského, tak vlastně pomalu mě z něho svíkají, protože to je originál od Marka přímo a ty vole, grande Marek, Jo, takže on tam má velký postavení. Taky mm. jsem to zažil, i ti hráči ho respektovali, kde jsem byl na tom tréninku. Jo, to nebyl jako, že nějakej tyvoje mm. blbej Čech, to prostě byl Marek Jankulovský, mm. legenda, a i, chla, i chlap jako Ronaldinho na něho ho oslovoval jako s takým respektem, i přišel na tom hřišti. Jo. Mm. Takže, mm. takže já bych ho klidně přiřadil, i bez nějakého velkého patriotismu, že to je Čech a Ostravák a podobně, tak bych ho taky přiřadil jedné legendě. Byl v té úspěšné, mm, že Milan. Taky, mm -hmm. taky, se zasloužilo ten titul při mistrovství světa klubu, že oproti se že můžeme povedat, že Takže můžeme povedať, že to vlastně no, začalo celé pílo už roku 2011, tento taká ta zanedbaná generačná obmena. Ale že brutálně jakože <laughs> zanedbaná generačná obmena. No, jenže víš, jak 2012, dva, dva, no, ten rok došel pirlo, tak ti to asi ani nepřijde, nebo určitě já jsem to ještě mm, tak jako, Jasné, jako hodnotíme. Mě... Bylo, tím, bylo nějakých 12 let, tak to nevnímám, dneska zpětně. Mm, hodnotíme to zpětně. si, ježíš že ti fréři to museli vidět, ale. Mm. No, no tak, dneska už bůžu, udělám, tak, no. jo, to budu často Smutný příběh, no, ta sezona 2.13, to... Ah, no každopádně, posuněme se teda na konec. či Luky ještě něco, by si tam chcel doplnit k tomu? Ne, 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 ne v pohodě, já jsem chtěl jenom, jenom právě tohle s tou, tou generační jako obměnou, protože něco podobného se právě děje v Barse. A, a vlastně tam jsou těžké finanční děl... problémy. Tak. Jo, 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 no, taky no. To, to taky dneska, dneska čtu, že to je AC Milan v bledě modrem no, po letech, vlastně no, jak... Tak jak, už jsem se zaznamenal s tímhle názory. To to si... Ale pořád si myslím, že ta Barcelona má furt takový kredit. Možná, možná dneska ho má vyhodnější v té situaci, než ho um, mělo AC Milan v té době. Jo, jo to... Každopádně, je lepší doba na to. No. Určitě je lepší doba, ale každopádně už keď zanedbáš tu generační obmenu, vidí například Juventus, ale stále ještě máš peníze, tak to věžně jako v průběhu dvou zalepit. A jak tak to dokážeš ale když to príde spolu, finančné problémy a zanedbaná akože na akože kádru, viď AC Miláno, tak to je pohroma vidíme, že prostě AC sa po 7 rokoch konečne nejako zbiera, ale stále tam zohráva veľkú úlohu paradoxně 39-ročný futbalista. K tomu sa ale ešte dostaneme, čiže to, to je ďalšia vec. Každopádne, po do roku 2017, Berlusconi opúšťace AC Miláno, prichádzajú čínský investori, akože ten chief executive officer bol vlastne Fasone, bývalý člen vegenia Interu. Interu. Prichádza... Mm -hmm. Áno, ještě, byl. Potom prichádzajú, akože veľké mená, prichádza Bonucci, investovalo sa 200 milionů, ale celé to trvalo iba rok. Nemusíme sa nejako zdržovať pri tom, že jako uh, ako pri tej ére, ale prečo to trvalo iba rok a čo to spôsobilo v celom AC, Michal? Tak jak začít? Tak, když, tak začnu těmi hráči, to hmm. je jednoduché, ať se odpíchnu. Přišli na první, na první, dojem, tou dobou jako top hráči si myslím. Jo? Hele, řekněme si, ten Bonucci z Juventusu, tak no, přijde někdo. Jo, případ Bonucci je teda taky něco, přičem, když slyším jeho jméno, tak se mi pomalu odpírá, kudla v kapse. Ale prostě tehdy přišel, OK, měl to být líder obrany společně s Romanolím, ty ho tam vystužit. Byl to samozřejmě člen italské reprezentance s Kia Lidiem, prostě se o nich mluvilo jako top stoperském a podobně. Bral neskutečné prachy. Dostal něco nepředstavitelného, byl kapitánem a, a ten chlap hrál jako, jako kluk z Primavery. Dělal chyby. Neměl výkonnost, jako to byl strašně nepovedený přestup a pak se samozřejmě po roku stahl oca a zavrátil se zpátky, hmm. že jo, jako by se nechumelilo, což, uh, což bylo jako hodně Ale špatný. Ale gól proti Juventusu když... oslovoval pěkně. Ale jo, tak tím si asi, asi získal, já nevím, 10% sympatií oproti těm 90% <laughs> antisympatii. Na to nezabuděm takže... nikdy, jako to slavilo. to bylo krásné, bože. A co ty <laughs> ty jo, co já, já, já. To bylo a tak emoce se jsou emoce. já takhle budu pokračovat, jak to tu mám sám jako napsané, co jsem si pospomínal tak, tak vlastně konty, tak konty uh, taky nepovedený, nepovedený úplně přes přestup, přicházel jako top talent a, a v uh, nenaplnil ten potenciál, myslím si, že už ho nenaplní. Další je Kesy, když přišel Kesi tak jsem si dlouho nevěděl, o čem, o co si o něm mám myslet, ještě když potom později s, tvořil dvojici s Bakajokem, tak to mi připomínalo, to mi připomínalo doby, kdy střední zálohu AC Milan tužila dvojka Muntari SN. <laughs> Je to tak, to jsem čekal, že to pověš přesně. <laughs> jako já proti... Takhle. SN. OK, asi své doby v Chelsea, Určitá, za, ano, to byla největší sláva. i v Realu Madrid snad bylo konce. Ano, ano, ano. V Realu okay, už, to... už byl, jako čistě na konec kariéry, to už bych nebral úplně, tomu Mourinho spíš zachránil, ale v Chelsea byl úplně Vynikající, No a tak, če, ale jasně, a přišel do toho AC pořád s nějakým renomem toho staršího zkušeného frajera, který má asi pomoct tomu manželtu to nějak nakopnout, jo, když tam, tam, tam byli obklopení, on tam byl s tím Muntari, Muntari taky za, přišel z Interu, tam zažíval ty úspěšnější léta a asi, asi mám víc, teda jako vůči Esienovi víc skladné vzpomínky na toho Muntariho, ať už je ten gol proti UV, nebo to byl takový správný bouřlivý aspoň, jo, že uměl z těch 30 metrů prásknout toho balónu a prožíval ty zápasy, ale taky to bylo něco úplně hruzostrašného. Hmm. Jo, byl takový spíš hromotluk a odbouchávač, než, než nějaký tvořivý záložník. Což je velký problém AC Milan, jako během několika posledních let, kdy poslední tvořivý záložník AC Milan byl mm. Pirlo, že jo. A pak stavíš, pak stavíš záložní řadu, respektive středovou záložní řadu na, na lidech, kteří dělají tu, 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 černou práci. Jo? Ty, ten Montolivo a Mutary. jsou všechno frajeři, kteří umí krásně bránit, umí odebrat balón, ale Neumí, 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 dát tu nahrávku za obranu nečekanou a podobně. To, to, to co potřebuješ, hmm. ten mozek. Takže s tím se to trápilo. Takže to byla taková dvojka a ten Kesi, když přišel, tak jsem měl z toho strach. Já jsem ho neznal. Věděl jsem, že hraje za talentu Bergamo, že přišel jako talent. Ze začátku ještě byly spekulace, kdy mu nevěřili věk. Jo, on přicházel jako nějaké 20 lety a oni snad přišli, že mu je mnohem víc. Jo, jak to tak jako někdy býval u těchhle těch hráčů, to nechci říct hnusně. A, a nakonec se teda jako nějak prokázal, že mu teda je 20 nebo 21, jak on přicházel. Ale jo, dneska, dneska je to Kesi, dneska mu říká i prezident, a je, to, je to klíčová osobnost v kabině a i na hřišti pro AC Milan. Jo, jsem rád, že se vypracoval, ale taky ty začátky nebyly jako nějak jako extra, že bych si z něho sedl na, na zadek. To jako fakt byly momenty, kdy když jsem seděl doma, a říkám, ty vole, posaďte toho na ten autobus a vrátil zpátky do Bergama, ty vole, to jako není normální. A, a, to bylo v tomhle tom jako víc hračů. A André Silva, strašná, tyjo, strašný hype kolem něho. Cristiano Ronaldo mě mluvil jako o svém nástupci v portugalské repre. Jak to má být top elitní útočník? Přišel... Já z mého názoru, možná jestli budu poslouchat další fanoušci, jak ti zase na to koukají jinak, za splňoval nějak, co měl, dával góly, ale pak přišlo takové nějaké utopení, hledání se. Asi, já myslím, že mu nesedla italská liga, nebo nevím, čím to bylo, ale víc a víc se topil ten Silva a myslím si, že ten jeho odchod, a on je dneska ve Frankfurtu, pokud se nebo mm, bylo to šel. Frankfurt je, Frankfurt, je. Jo, tak to si myslím, že to tomu možná se zachránilo jako kariéru. Mm. Nevím, jak tam teďkom válčí, snad dokonce s Piatkem tam je snad dohromady, takže možná jim to tam klape. Vlastně pak přišel Hakan, což byl pro mě úplný no name. Jo, z nějakého Německa přišel nějaký Turek, říkal, no tak super. We. A věděl, tak co jsem si o něm našel, no, tak že umí vystřelit 30 metrů, že má pár krásných, pár krásných výstavních přímaků. A, a taky to, ten jeho začátek nebyl úplně ideální. Jo. Já jsem si říkal, ty to je Fraj, který za rok, za dva prostě nabere směr Galatasaray a máme tureckou stopu Váce Milan. Ale zase prostě je to jeden z těch světlých případů, jak jako Kesy šel nahoru. Dneska je to líder, klíčová osobnost a dneska se pomalu jako s tím, že buď v létě, nebo v létě mu končí smlouva, takže pokud teď někdo za něj nevyplacne balík, což asi nikdo nebude tak hloupý, když mu v létě končí smlouva, tak v létě opustí právě, že z United se hodně spojuje. Jo, takže to, to si myslím, že to bude velká citelná ztráta. On je dneska fakt rozdílový hráč a koukal na a jeho kdo, kdo prosím, jenom já jsem koukal na to a měl si... ha, ha, no Jo, ten jestli si no, do United, no. tak ty vole, tak to. To je poslední hráč, který ho tam potřebujou, ty vole, no. Nevím, nevím, nevím jak je na tom United, z hráči na jeho pozici a úplně... Ale jako budíš, hele, já mu to přeju. Máme, máme tam <laughs> Bruna, je... chceme u... ho. <laughs> Mám, no, tak jasně, no. Je, je tam Bruno, Bruno, Fandevek, Fogba, ale super, ale v no, tak, tak konkurence je dobrá, že? <laughs> jo, <laughs> jo, jo. <laughs> no, ale, ale abych, abych nebyl jenom tak těch jako nějakých pozitiv, tak další jméno, třeba Nikola Kalínič. To je... To je ale no, slušné slovo. Tak Hele, úplně, jeho přestup jsem třeba nikdy nechápal. Já mu on přišel snad za 15 nebo za 20 Za 22, mega. kámo. A ještě předtím hostovačku a... platili. Mm. Nějaký velkou částku. No právě, no. ale on, on já jsem vůbec nechápal, jim, on když přišel, tak mu bylo tuším, že 29. To znamená, že byl lehce před třicítkou. No, ten věk nevím, ale a... tak, tak 29. No, a ale on vlastně nikde skoro nedával goly. Mu se povedla jedno sezóna, to, že ve Fiorentině. No, nebo právě, to bylo. no v té Fiorentině. On měl tu top sezónu, no. kterého AC jako teda vzalo. No. A to je pro mě takový přívší úctě, takový lafatovský typ. Jo. On mm -hmm. prostě ví, kde... tou dobu měl fazonu, že fakt jako věděl, kde stát a z toho dával ty goly v tom mm -hmm. Fiore. A s tím se asi tak nějak počítalo, že přijde vysoký hroťák, který prostě, dostačí mu tam dát ten balón, proto tam přišli tady ten Hakan na Silva a Bília, Takže mu tam ten balon do té 16 dají a on prostě uklidí a bude hrdina. Jenže skutek utek a... Uh, Pomalu i naši stopěři byli lepší střelci než on, jo, takže... No a, a taky ještě potom jako bída. úplně nechápu, jakým způsobem se dostal do, do, do toho, do atletika, jako to do, jsem no absolutně nepochopil. To, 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 jako... to bylo něco, já jsem normálně, no já jsem tomu nevěřil, jo, já jsem takhle nějak zapl nějaký Twitter nebo už Instagram hmm. a tam jako atletico Madrid, jo, vítej Nikola Kaliniči. Ty a říkám, si prdel, Oni, jako, oni nemají internet, ty vole, oni, oni si jako nevyžádali ty vole, nějaký zápasy toho Kaliniče. A říkám, ty vole, a říkám, proč, teď Atletico Madrid se Simonem, ty hrubý defenzivní styl, de hrou z bloku, hrou na break, mm -hmm. jo, on ani nebyl rychlej, jo. Mm -hmm. A oni ho tam přivedou. A říkám, jako jo, dobrý, no tak jsou blbí. Možná nějakou kačku to neslo a, a berte si ho všemi deseti, ty jo, mm -hmm. a už na ho nikdy neukazujte. Jo, kor, ještě k tomu pak měl to exempore, a tam bylo asi 218, ne? Myslím na tom Euro s tím s tom chorvatsku, jak on Nastupy, tam odmítl nastoupit, no, no, no. do konce yeah. Jo, takže takový hráč a to Atletico Madrid nám tak vytáhlo ten Spaty. Jo, to, to tak vypadlo na dalšího hráče, který, který si to dosedí jako zbytek za, za těch pár mega yeah. na levíci a AC Milan s pár zápasy v italském poháru a bude vysmátý. No. Yeah. Ale jo, nepochopitelný přestup, jo, nevím, nevím, jestli si ho spletli s někým na transfer marketu, nebo tak, nevím. To je jako jediný, co by to vysvětlovalo, protože já nechápu, jak ho mohli kopit za 15 mega, ty vole. To je jako ve finále já. to ani nebyl tak špatný nákup ze strany AC, protože oni koupil za 22 a prodali ho za 15, což jako není zase tak tragická jako ztráta, no. No, trošku, trošku, to zalepilo, no, tu, tu, tu díru po něm. No, jakože Ale... prodal ho za 15, to je jako jeden z nejlepších Já, já nevím, historii. jako podle mě přišel někdo za Simonem a řekl, ty vole, máme fantastický Chorvata on si hned vybavil manžukyče, perišiče a nevím, tady k ty a on přišel tyho kaliníče, no tak. Každopádně, ale vyvinuli jsme strašně veľa futbalistů, z kterých se vlastně presadil, dá se podat dlhodobo iba Kesi a Čal... Kessy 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 Haka. a Haka, dva Investovalo se 200 milionů vlastně od čínských majitelů, ale vlastně mm -hmm. ty peníze aj tak zmizly. Oni, sice čínský majitelia už po roku jakože odišli z ale investovali 200 milionů, ale z těch 200 milionů v podstatě ACčko nezískalo, nechcem pojídat, že nič, protože ostal Hakan a ostal kesy, ale zvyšok byly vlastně vyhoděné peníze. No, tak je tam ještě třeba ten Musakio, který vlastně přišel tou dobou taky, teďkom nehraje, údajně věnou nějakého svalového zranění, ale bohužel co tam je, protože on se před nějakou dobou trochu hmm. šprajcil, když vlastně on vlastně hral stopera, on se zranil, a místo něho přišel Kier a od té doby Musakio prostě kouká na AC před televizí anebo z tribuny. Teď údajně snad byl a už, už na lavičce, ale nevím, nevím, jak to s ním bude, jestli odejde, měl už párkrát odejí, taky jsem četl. Ale to je takový neutrální přestup, možná lehce pozitivní. Jo? Určitě tam nebude žádná negace jako po, po Kaliničovi nebo Bonučím. Uh, ale on ty kvality má, ten frér, já jenom, nevím, já teda nevím, jaký on teda, jak on funguje, zase nevidíme v tréninku, to musí vyhodnotit ten, ten, ten trenér a okolí, proč, proč si nezasloužil tu šanci teďko, třeba, nevím, jak funguje po zranění, namísto toho kal, naskočil tam ten Kalulu teďko ten musí by si to zasloužil. To je můj názor, jo, člověka, který fotbal kouká z jiné pozice a z toho stopera nějakou dobu hraje, takže vím, že ten Musakeho nějaké kvality má. Ale keď se vezmeme na to, že to vlastně byl rok 2017, teraz je rok 2020, ještě stále, že vlastně prešli ty roky, ale ty hráči absolutně tam ne, nezanechali stopu, že? ACčko bylo v přestavbě, že museli nějako rěšit, jakože nákupy do budoucna, prešli ty roky a z těchto 200, nákup, 200 milionových nákupů ostal vlastně kesy a Čalhanoglu Musaki vlastně je už vlastně možné odpísaný. A vlastně nikdo mm. nikto jiný. To je jakože dost smutné. No a, a, to, a, to, ještě přišel Rodriguez, který, no. který je na hostování PSV, takže z toho taky já si ten, myslím, právě smlouva, takže ti si ho pak stáhnou, nebo jestli tam je nějaká opce. Ne, on, ale to, to podle mě Ricardo, už je v Toríně, ne? Jo, No on no se vrátil zpátky, že, by, a může, může že může může by mi to uniklo. Tak no, to uniklo, se omlouvám, to. To, to, to mi to. uniklo. Ale to je další případ hráčů, které, které já jsem kdy nepochopil, že byli schopni hrát vrcholovou úroveň fotbalovou, mm. protože on umí si možná krásně kopat penalty, ale uh, on, má, on má ale hruzostrašný pohyb. Jako normálně, jak on běhá s hrbem na zádech a podobně. Já jsem nikdy nepochopil, že. Že to takhle dotáhli vysoko. No. Možná tím, že to je levonohej fotbalista, těch je pořád málo. Já jinak hmm. fakt pro to vysvětlení načí nemám. Hele, tam to bylo hodně kvůli tomu, že on byl extrémně produktivní směrem dopředu. On měl fakt jako výbornou kapacitu techniku, jednak standardky, ale. A to bylo asi všechno. No No, asi, asi jako jo, ale on, když se tady pojáš na nějaký jako staty, tak on třeba sezóna 13-14, tak jenom v Lize má 5 gólů, 9 asistencí. No, a to byl v tom Wolfsburgu, ne? Pokud se nepletu, nebo No, to... v tom to... Wolfsburgu, jasný, jasně. Taky, byl asi, byl, byl, sezóna... roku mladší, taky určitě, to se asi určitě. Nebyla, ale ten. já porovnávám fakt to, co jsem viděl v ACčku a... Právě, ale ono právě ten point toho celého je, že on měl sezony, jo. 13-14, měl 5 gólů, 9 asistencí, no dobře, ve všech soutěžích měl. 7 gólů, 10 asistencí další sezóna měl 9 gólů, sorry, 10 gólů a 5 asistencí. To má dvě fakt brutální sezóny, ale potom měl dva roky, kdy dal dva góly a dva góly a potom šel do AC. Takže on už šel do AC v nějakém jako útlumu, kdy ani nehrál úplně pravidelně. Máte i 24 zápasů v lize, že jo? Jasně, no. Takže on už podle mě šel, já si nejsem úplně jistý, jestli tam neměl náhodou nějaký zranění, ale už do AC šel jakoby v v nějakým útlumu a taky už si to úplně přesně nepamatuju, že je to sedm let zpátky, že jo? ale mám takový pocit, že on v tom Wolfsburgu hrál wingbacka, ale nedám úplně za to ruku do ohně, což jemu taky sedělo, abych ho trochu přirovnal k, Markosu, k Markosovi Alonzovi. Hmm. Že taky takový hráč, který prostě nemá pohyb, ale je fakt extrémně produktivní, pokud hráš na wingbacka. Pokud hráš na krajního beka, tak je úplně marné a je to úplná tragédie. Ale má štandardky. Protože... No, no ale jo, já to veru, že měl standardky, měl dobrou techniku, ono zase, co si bude půlka jeho gólu, byla fakt z penal, že jeden kope penalty za švýcarskou repré a podobně. To já mu neupírám, tady ty čísla, ale říkám, já fakt, jako a já nekoukám jenom na čísla, jo, já jsem ten Člověk fakt co na to kouká, kde ten hráč se pohybuje, v jakých prostorech, jak on brání. Jo, nikde se nedočteš ve statistikách, že za zápas uh, ubránil ty, já nevím, uh, 7 z 10 nebo takhle, když nehledáš mm -hmm. podrobněji, neukáže ti to statistika hned. A tam byly prostě ty momenty, kdy, kdy on mm -hmm. přišlo i na způsob. Na to, jak on běhal, tak byl jako docela rychlý, ale nebyl tak, jak si představuješ. Když ho dneska porovnám s mladým Hernandezem, který je dneska úplně prototypem moderního Beka. Mm -hmm. Tak uh, to je mm -hmm. Dudy. Každou... tak on prototyp toho beka nebyl. Ani, v tý, ani, ve svém primu. On nikdy nebyl prototyp jako klasický obek. A ono právě s těma hráči je problém, že když už je bereš, tak musíš přesně vědět, jak je, jak je využít. A já nevím, jak tehdy jako hrálo AC, protože to, to, jsem jako nesledoval, že jo? Ale tím ho jako nechci nějak extra, extra jako bránit, ale zase se dostáváme k tomu jako výběru těch hráčů, že ono vzít levý obek a vzít levý obek jsou dvě obrovský yes, rozdílné věci. A, jako, když já jsem ho viděl, abych ho úplně v třeba úplně na stopera a měl by vystaraného, měl bych tam zkušeného fréra, který uměl a když to tak řeknu mm -hmm. jednoduše, nějakou tu rozehrávku měl díky své technice, ale nemusel by se už tolik naběhat. Yes. A bylo by to možná víc-víc produktivní pro ten tým. Otázka je samozřejmě, co bylo jako druhý levý back a mm -hmm. jaké byly možnosti. No, no, když tam máš Stopéry Musakio, Romanioli, kteří ti to drží a vlevo tam prostě dáš Rodríguez, který je číslo jedna, tak to tak asi musíš držet mm -hmm. a, a těžko těžko tam budeš vymýšlet. Mm -hmm. Mm -hmm. Každopádně. Čínske prachy vlastně po roku dá se povedať, že išli do čínský Čínskí investoři odišli v roku, v roku 2018 vlastně sa stal akože majitelem klubu vlastně Elliot Management Já jsem ja si uh -huh. o tom čítal, ale povedz mi Michal, ty ako, čo se tam vlastně udialo? Vieme že ti čínskí majitelia nedokázali garantovat mm, garantovať tie Tak by som to mohol povedať, alebo prosím, vysvetli nám to. Ta, tak, abych to nějak řekl zjednodušeně, protože taky jsem se tomu trošku plácal, než člověk pochopí tu situaci, mm. co se děje. Tak já to spíš řeknu, jak já jsem to tehdy chápal a možná chápu dodnes. Možná mi pak někdo opraví a řekne, hele, hele Michale, to takhle nebylo. Takže takhle jsem to pochopil já, že Oni přišli teda ti Číňané, kteří slibovali, že mají hory doly, snad jestli snad dokonce zázády, mají jako nějaký support té mm. čínské vlády, že jo, která je na to přísná, na, ten, na, na, to, co, kam oni dávají svoje peníze. A oni tady udělali tady ty nákupy a já nevím, ty jo, zase se otevřela otázka vlastního stadionu a podobně a pak se zjistilo vlastně, že ty peníze jakoby nejsou, vlastně ten klub je... Jako, jakoby na papíře ty peníze snad jsou, ale ti Číňany jak je neuměli garantovat a, a nebyli schopni splácet nějaké ty dluhy a podobně. Hmm. A proto, proto oni propadli tomu Elliot, že jo. A který naštěstí trošku to nastartoval. No. Ale oni no, prepadli vlastně kvůli ale... tomu, že vlastně ten... Uh, Ty si jako od nich brali, ne? lebo to je jako keby investičná společnost, ten Elliot Management. Tak, tak, by no, to no, tak, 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 jo, tak nějak, to, to tak, takhle, takhle hmm. to tam bylo, no. každopádně vlastně, od roku, d... oni ručili, no, to no, vlastně oni ručili a tím pádem to prepadlo, každopádně Klub od roku 2018 už patrí tomu Elliot Management. Vieme, športoví a menili sa, prišiel Leonardo, to jsou ty slavne, slavne neslavné nákupy Igaína, Hej. Kaldaru, Laxalta a podobne. Áno, potom prišiel Gazidis, to už je vlastne táto súčasná era. Hej. Toto môžeme nejako prejatiť, každopádně poďme už do súčasnosti, do toho AC, ktoré vlastne teraz vieme, že ještě medzi tým sme preskočili strašne veľa momentov, menili sa manažery, Gattuso, Inzaghi, uh, to tam ještě byl, Seydorf tam byl, Gianpaolo tam byl. Broky tam byl chvíli. Jako ta, ta éra, to bychom měli asi pět let. Určitě, to, to... Sem, kdybych se měl ke každé sezóně vyjádřit, dá říct, půjdu to... Tam pak se děli věci. Stále se někdo menil, no. vůbec jsme nespomenuli fakt, proletěl jsem tu těchto sportových ředitelů, těch manažerů, vzpomínat to, No prostě bylo to jakože chaos, obrovský chaos. Bylo byl to divoké, mm. tam když si vzpomeneš, ještě třeba přidám vstupku, tehdy se zmiňoval odchod do Narumy, mm. že jo? Určitě poduně, no. Takové prostě těch, těch, těch úzovkách, aj v zásadních momentů, nebo těch zvučných, samozřejmě já to vnímám jinak jako fanoušek, který v tom je a jak to vnímá veřejnost, jako jste vy, jo, kteří do toho klubu tolik nesled, ten klub tak nesledujete, ale těch momentů tam bylo takových fakt, že to tam sloumalo emocema a, mm. a názorama jako fakt. Každopádně, mě jenom by zajímala jedna věc. Jak jsi reagoval na to, že AC trénoval jako legendy? Já se nechci vracet ke všem trenérům, ale tohle by mě jako zajímalo. Ať už, ať už to bylo, tuším, že Sedor trénoval, Gattuso. Mm -hmm. Sedor, Finzagi, Gattuso, no. Broky. To jsou ti čtyři, kteří mě napadnou teď okay. hned automaticky. Uh, to se strašně těžko hodnotí. Já uh, ze všech nejvíc jsem věřil Sedorfovi. Mm -hmm. O Sedorfovi se věděl, to člověk, který nad fotbalem přemýšlí neskutečně. A to jsem si říkal, že fakt on bude schopný po taktické stránce a prostě jako zvedne ten mančat, že on nad tím fotbalem vždycky přemýšlel jinak, tak na vě působí, mm -hmm. nebo stále působí. On zase, je v vlakoruni, nebo kde on to je a trénuje tam, nevím, jak se mu daří. Mm -hmm. A pak další věc byly vlastně broky, tak toho vytáhli z primavery, ten tam byl chvilku, to tak jako, no, tak, tak je to nějaká legenda, ale zase to těžko hodnotí, on tam byl chvilku, mm -hmm. Inzaghi taky je to legenda, zase vytáhli ho z Primavery, tam měl nějaké výsledky s něma, ale on a nakonec ten Gatuzo, ten Gatuzo z nich měl aspoň větší tu zkušenost. Oni fakt šli jako z toho dorostu, z té U19, z té primavery měli fakt minimální zkušenost a on je fakt jako rozdíl trénovat e, kluky dorostu, rostu, mm. i když je to AC Milan a přejít a přejít jako a trénovat a tým, mm. kde, už se ti, kde už se ti trošku peru i hračské ega a podobně, jo, a to, a to, je strašně těžký. Takže ten Gattuso aspoň měl nějakou tu zkušenost a i díky tomu svému temperamentu si myslím byl schopný udělat si nějaký ten pořádek a, a nějak nastavit ten manšaft. Jo, on už za sebou měl působení v Sionu, v Palermu, v Řecku chvilku byl, takže tam už se od něho trošku asi čekalo víc. To jo, ale, ale spíš, u, těch, u těch tří, no. Mě spíš o to to, jak jsi na to no, reagoval, než jako hodnotit to asi, jako to bylo jako neúspěšný, to je jasný, ale spíš jak se reagoval, mm. když byli jmenovaní ty, ty, trenéři. No, to je také to fakt smíšené, jako potěší, potěší tě to, jo? Ne, ty nevíš, jako říkáš si, OK, je to super. Jo? Jako ne vždycky to samozřejmě vyjde, o těch případech mm. případů v historii dřív. Ale člověka to natchne. Jasně, kdo jiný než legenda a srdcář by ten klub měl opět pozvednout? Mm. Jo, tam, že to nebude nějaký žoldák, který prostě tam přijde o no, nepřijde, no tak co, nepodařilo se, no. tak další dva roky mi poběží smlouva. Ale že ti chlapi k tomu budou mít ještě větší přístup už kvůli tomu, že to je AC. Takže to člověka potěší, je z toho nadšený. To, že to pak nedopadne. Takže, to, takže to mezi fanouškama dokonalo. bylo pozitivně vnímaný, ať už Gatuzo, Inzaghi tak Sedorf, když přišli na začátku toho, když přišli a vlastně dostali to angažmá toho trenéra. Jako, když se, když, když to takhle řeknu, když se zaznělo to jméno, tak to člověka to m, jako natchne, mm -hmm. fandí tomu, ale pořád je tam to velké, no jo, ale ti fréři nemají zkušenost, budou schopni, mm. jo, pere se to tam, jsou to dva silné protipóly a myslím si, že jediný gatuzo z nich to dokázal jako aspoň nějak ten, nějak prodat. Mm -hmm. Ok, to, to. ok, ok. Jinak, že se těch manažerů, tak mali sme tu ešte Sinišu Mihajloviča, mali sme tu Montelu, čiže fakt tých mien bolo strašne veľa divoké obdobie. Nemusíme, ako povedal Michal, to nejako ďalej rozoberať. Každopádne po Jan Paulovi, ktorý bol vlastne odvolaný po 7 zápasoch, prišiel Pioli, ktorý vlastne dostal prvú zmluvu do konca sezóny 2020. Bol úspešný, dá sa povedať. S ním samozrejme, ešte aby sme nezabudli a nekryudili nikomu, tak máme tam práve toho Gazidisa, ktorý Zrusil, zrušil, zrušil hostovačku Igaína, priviedol hráčov ako Teo Hernandez, Benasser, Ibra, Kier, Rebič, Liao. To všetko vlastne nákupy Gazily sa počas jeho prvého leta. V tom druhom lete opäť zaujímavé mená. Hej, Tonali prišiel, Hauge, Díaz, Dalot. Už vidno, že trošičku sa s tým začalo pracovať. Samozrejme, Maldini ako športový, ten, dá sa povedať, riaditeľ nejakej, určuje stratégiu klubu, tak by som to povedal. Taká je jeho úloha. Jo, on tam, tak on tam s tím gazidy jsem jako dělají mm. tandem, že jeden je generálně druhý mm. technický ředitel a, a, je tam Masara jako sportovní ředitel, určitě, určitě to tam, nemyslím si, že tam jako rozhoduje mm. jeden za druhého, nebo takhle, jsou, jsou mančavné, že by jeden je měl to. dané to svoje. A, a nějak si to tam sedlo, funguje, nějakým e, nějak jim to tam nevyšlo tehdy se jedem, Bobanem, to tam byly nějaké mm. rozepřes, do dokonce, co si jak vybavuju mm. zlehka. Takže to byl taky další důležitý aspekt. Ale jo, jako ono to je důležité, když si sedne to vedení a nastaví se nějaká ta cesta, kterou se chce jít a všichni jsou pro. A, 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 je tam ten Maldini, který je jako nějaká persona, furt legenda klubu, který taky nějak bude vycházet z, nějakému tomu vztahu, z toho vztahu, která ta jeho rodina, nejenom sám, ale celá jeho rodina vlastně Gáce má. Takže si to sedlo, začali to hmm. dělat asi rozumně, tak, asi, jako, tak bych to řekl jednoduše na rozdíl od tady k uh, při, pánu uh, fasoného a, a, toho druhého Mirabeli, ano, Takže... Takže takhle, to je asi důležitá věc. Přivedli Pioliho. Jak si reagoval ty, když ho přivedli? Protože pro mě to byl taky borec, že vyhodil v Interi, já? v Fiorenti, já, já být 20, bože, že jim to jakože trošičku tak jakože tu hlavu jako, že kůluje, že proč ho no, vzali, víš, jakože Pioli, pro mě, já jsem ho měl, když oni odvolali Jean-Paula, který měl tehdy povedenou sezonu v Sampdorii. Sampdorie, ano. A říkáš si, OK, tak jako já nikdy jsem nebyl takovej extra kritik trenérů, protože i ten Allegri, když přišel tehdy do AC, tak zvedl tu Katány, měl. Jo, on vyhrál tehdy ocení trenér roku, pozvedl ten Mačart, ale byl to jako mladší trenér, narodil třeba od toho Jampaula. A tak si říkáš, OK, tak uh, asi něco je, tu sam Dory nějakým svým způsobem zvedl, něco má, tak ať to proda. Ty vole, to byla tragédie a oni přišli znovu, vyhodili ho, že jo, konec, čau a přišli s Piolim. V mých očích, první myšlenka, ty vole, ten člověk umí dělat jenom asistenta trenéra, za prvé, a za druhé je to interista. Jako já se přiznám, já jsem byl jeden z člověků, který na sociálních psal jako hashtag Pioli out. Jo, to, to, jako ani, on ještě ani neměl trénink, on se jenom vyfotil před Káza a já už bych ho tam jako nejraději ty otočil o 180 stupňů a běž tam, hele. Ale zavřel mi hubu, jo, já se mu jako asi takhle veřejně omlouvám, jo, kdyby náhodou poslouchal pane Pioli, tak omlouvám se. zdravíme. <laughs> zdravíme. Jako dokázal, dokázal ten manchaft se skupit, a to teď jako, ne, jasně, jedna věc třeba i ten Zlatan, který pomůže, ale on asi přinesl, si ten manča, přinesl nějakou myšlenku, teďkom hodně jako takhle, co čtu, on dokáže hodně reagovat na, na týmy, které přijedou, dokáže ten manča připravit. Jedna taková třeba velká důležitá věc, o které se teďkom četl článek právě a on, on změnil koncept videotrenéru. A se Milan dlouho dobu mělo dva video, videotrenéry, Jeden seděl při zápase nahoře někde v buňce, kde mu chodili ty záběry z těch kamer a druhý seděl na střídačce s tabletem a oni takhle přehazovali prostě rychle ty infa, že jak to dneska funguje. Prostě tam hele vidíme, že nezvládá jejich levý bek tohle a náš pravý bek tamto a podobně. A on si přivedl z té Florentiny další dva, jeden z nich je a teď je svých nekecal, snad jeho syn, myslím, nebo bratr, syn, no někdo z rodiny, nechci kecat. A ne jsou čtyři videotrenéři a už jsou schopni lépe fungovat, že ten jeden sedí s tím tabletem za ním na střídačce a to sluchátko komunikuje a ti tři už mají tu rozdělenou tu práci. A zase každý se orientuje na něco jináčího a oni jsou pak i takhle schopni lépe fungovat, reagovat zápase na ty věci, což je jedna velká důležitá věc. Druhá věc, co jsem třeba teď takhle taky četl, že vlastně furt se neví, jakým stylem AC Milan hraje. Že to jako, jako často mění. A když jsem se nad tím zapřemýšlel, říkám, jo, tak ono na tom něco je. Uh, a zase je rozdíl, když hrajou se Zlatanem a když hrajou bez Zlatana. Mm. Když to řeknu zjednodušeně, když hraje Zlatan, tak tam tyto jednoduché hry na Zlatana. Tam i kolikrát jde vidět až trošku ten alibismus těch hráčů, když jsou trošku pod tlakem vzadu, ale tak to dáme nahoru, tam je ten, ten náš dvoumetrový švéd, on nám to pokryje a myslí si A teď, když tam není na tom hrotu, je tam ten rebič, který se třeba dobře hraje, ale už neohraje tolik míčů jako ten Zlatan tak už je to aj nutí trošku jinak zase hrát, jo, není ten styl takový jednoduchý, dejme to nahoru, už, už. A teď, oni ani neví, že by to bylo, že čistě využíváme křídla, jako říkám, fakt ten styl, když jsem se nad tím zamyslel a nějak si zrekapitoval poslední zápasy, tak se víceméně aj měnil, jo, podle toho, jo, byly i zápasy, kdy prostě Samozřejmě, taková jednoduchá věc, když přišel super, když se AC zatáhlo, hrálo z bloků, nebo kdy hrálo vysoký pressing, nebo jenom, jo, prostě podle, dokázal dokázal to měnit a, a, a i ti hráči, a i tou obměnou, že nehrou furt ti stejní, celkem to točí. Mm -hmm. Takže i na tom schopný reagovat, což je velký, fakt velký plus pro toho Pioliho a zatím zatím to nese ovoce, takže mm -hmm. měl, měl povedlo se to jaro, ten podzim taky nebyl nic moc extra, vlastně pod ním bylo takové hala bala, no ale tak tu dobu si AC Milan už nemohlo dovolit platit asi o sedmého trenéra, nebo kolika toho by ho propustili po pár zápasech. Hmm. Ale naštěstí přišlo, přišlo to jaro, ve fotbalovém termínu, jo, ne, ne v tom, co se děje, ale pak po té, i po té koronapauze to AC se zvedlo, že jo, série bez prohry, ano, velkou roli taky samozřejmě hraje psychika toho týmu, kdy si ti kluci určitě víc věřili. a Začal si to sedat, určitě hmm. tam přinesl něco a taky velký efekt, efekt Ibra, to si budeme. To jsem to no, no, právě vlastně. chtěl povědat, že často se rozpráva, alebo i my často rozpráváme vlastně s Lukášem, že prostě Ibra, Ibra, Ibra naštartoval. Uh, Luky, určitě to je pravda, že prostě Ibra efekt je tam obrovský, ale že či si nezaslouží hmm. trošičku víc aj i kreditů protože mám často jakože taký pocit, no, jako keby prostě. Uh, že Pioli manažuje, ale jako keby 50% tam jakože mal být Zlatan. Přitom Pioli je ten manažer, ale že velký kredit se dá právě Zlatanovi a na Pioli ho se nějak Či je to správné? Luky, pojď teraz ty trochu Mich a pojď, no, pojď Michal. Hmm. Vím, že Zlatan má fakt velký efekt, ale že to není také, že robíme teda zo Zlatana boha, lebo je to Zlatan. Jako, on to je složitý. Jako částečně asi souhlasím s tím, co říkáš, ale částečně i ne, protože za mě určitě Pioli má na tom vliv. 100% o tom není pochyb. To jako jednoznačně. Žádný tým nemůže manažovat Zlatan sám. Viděli jsme to, když byl v jiných týmech, například v jednom anglickém, taky nevyhráli titul. Že? A byl tam Zlatan. A byl mladší. Ale... Takže Pioli 100% si zaslouží ten kredit, ale určitě to není tak, že bych řekl, že Pioli to tam celý změnil. Ten efekt Zlatana je fakt obrovský a to je, co já říkám právě u Zlatana a Ronalda, tak to jsou dva hráči, u kterých já vidím, že když oni přijdou, tak ostatní hráči hrajou o 10 až 20 líp. A to je, ono to začíná na tréninku a pak je to vidět při zápasech, protože ty nechceš trénovat se Zlatanem a odfláknout trénink. Zlatan je, to co já jsem viděl, tak Zlatan je extrémně friendly, vtipný a pozitivní týpek. Pokud na sobě makáš a pokud děláš všechno pro to, abys byl nejlepší a abys vyhrával. V ten moment je Zlatan nejvíc pozitivní týpek a je to ten borec, ze kterým chceš trávit úplně všechny čas na světě. Ale v momentě, kdy něco posereš, a, nebo ani neposereš, toto nevadí, ale v momentě, kdy něco odflákneš, tak to je jako nejhorší člověk, který ho chceš mít, aby to viděl a aby byl vedle tebe. To on tě sežere úplně. A to stejný nebo podobný je podle mě s Ronaldem. Takže ten Zlatan si taky zaslouží obrovský kredit a nejenom za ty výkony na hřišti, ale i právě za tenhle vliv, ať už to je. Primárně to podle mě nejde ani o ty zápasy, protože to, co se děje v trénincích, se ti potom odvíjí v těch zápasech. Takže tam, kde to primárně je klíčový, tak jsou ty tréninky, kde on podle mě dupe jako po těch hráčích, a zvlášť na začátku co si myslím, že to bylo potřeba. Možná je to jenom moje nějaká domněnka, ale za mě to není náhoda, že se to zvedlo s Ibrou. Mm -hmm, ale Takže je taky, jenom... že trošičku tak, jako že jako keby ani ACčko nemalo manažera, že prostě všetko je to o Zlatanovi, že trošičku to, ten kredit tomu Piolimu podle mě treba dát. Určitě, určitě, jo s tím 100% souhlasím. Za, za mě je to kredit pro oba dva. Mm -hmm. Ani jeden by toho bez toho druhého nezvládl. Mm -hmm. uh, Michal, ako ty vlastně vnímáš ten návrat Ibrahimoviča, keďže víme, aktuálně má Ibra 39 rokov, v této sezóně 6 zápasů v sérii a 10 gólov. Celkov od příchodu do ACčka 30 zápasov, 20 gólov, borec, 38, 39 ročný. To je neskutočný vplyv. Ako to vlastne hodnotí, že vlastne veril si Zlatanovi, že zranil sa v United, potom do tej Ameriky, vieme, prostě Major League Soccer ide hore, majú tam talentovaných futbalistov, ale predsa je to stále ešte neúplne nejlepší súťaž, že veril si Zlatanovi, veril si, že môže mať takýto efekt na ten klub aj v takom pokročilom veku a že on ich reálne môže nielen ťahať v kabíne, ale děhat a i na ihrisku to je neskutečné. Uh, já to řeknu na rovinu pro mě je Zlatan celý život nejlepší fotbalista <laughs> na světě a on to dokazuje. Jo jako jako v mých očích Ronaldo ani Messi a podobní hráči nebudou na kůru jako zlatan. Je to, to sa ale pánu, samozřejmě to, to já respektuju, jo, ale já jsem já jsem Zlatana viděl naživo v tom 212, nebo kdy, už jsem začínal jezdit na AC, státu a podobně. Viděl jsem ho dát gól, viděl jsem ho na hřišti. A ty sice seš nad ním 80 metrů někde v druhém patře, ale to, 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 je ta jeho aura, jo? to prostě na tebe rychne. Takže když se vrátil do AC, já jsem byl nadšený. Samozřejmě říkám si, OK, Bůh se vrací domů, konečně to zase vrátí se pořádek do kabiny. Jo? Tam si myslím, že, jak říkal Luky, on je ten typ, kterého chceš mít na své straně za každé situace. Jo, když se daří, uh, tam si troufám říct, plní roli jakového jejich pomalu táty, jo, blbne tam s těma, s s těma mladýma Diazem a a podobně, co jsou kluci, kterým by pomohl dneska ve skutečnosti fakt mohl dělat tatu. A on s těma drží krok, jede tam ten pozitivní vibe. A ti kluci makaj, protože si říkají, samozřejmě, ty vole, tu ten Zlatan má 39, on má On má ty fyzické testy na 23 i po těžkém úrazu koleně, a, a, dvou nebo kolika letech v, tom, v té Americe. Ale zase na druhou stranu, e, nemyslím si, že by byl takové nějaké velké zvíře, že když se nedaří nebo něco, že by hned někoho zažral. Jo, jako jasně, když někdo něco odflákne, spíš si myslím, že on už je takový zkušený borec, který mu řekne, hele vole, poslouchej. takže ty, jsme tady jeden manšaft, začneš fungovat, jestli si se tady okamžitě příští trénink nezměníš přístup, tak já fakt nemám problém udělat tu otočku. Ale jo, myslím si, že on tam, to je taková věc, jak, jak se říkali, že se říká, že to je velká zásluha zlataná a ten pioli se utlačuje. Je to to, jak ho vnímá tady ta, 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 ta společnost, která se víc nezabývá tím AC nebo, nebo celkově italskou ligou. Jo, každý se tomu věnuje víc. Tak dneska ví, že ten Pioli tam plní jako velmi důležitou roli. Ten Zlatan, jasně, je to efekt, on dokáže ty kluky si myslím nějakým svým způsobem motivovat, dokáže s nima fungovat v té kabině po té mentální stránce. je zápas, jde vidět, že on nehraje, byl zraněný, nebo, nebo zrovna prostě ho nechával spočnout třeba v Evropské lize. Tam fakt lítá jak druhý asistent jo, na, u, u té střídačky. Ale spíš si myslím, že to je, samozřejmě fotbalu bude rozumět, ale spíš je to víc jako motivátor, nebo tady tu roli mm -hmm. plní. Určitě, jo. to souhlasím. A stejně, stejně, a třeba stejnou roli podle mě má i ten, i ten care. Mm -hmm. jo? Akorát to není prostě taková persona, o které se denně píše v tisku, že, že to je nadmistrovaný chlapek. Jo, on možná ten Zlatan má takovou pózu na hřišti, že to je egoista, jo? který prostě tyhle, Jo, známe spoustu jeho prohlášení, o kterých já si myslím, že polovina stejnak jsou vymyšlený, jo, to on zase takový debil není, Jo, ale, ale, ale jasně, ale tak... Hele, byl to Fred, když, když tehdy Kasáno dělal rozhovor, tak přišel po skudetu a dal mu kopačku zezadu, zadu. Takže jo, jsou takové momenty, kdy si říkáš, jo, ok, ten Zlatan je toho schopný, ale pak, pak jsou momenty, kdy si říkáš, to no, už si to někdo fakt někdo plácel na Twitter a někdo si to převezl za svoje a někdy z toho na to dělá až takového kreténa, a on, já si myslím, jako ve skutečnosti, jak jde vidět z těch různých já, těch Instagramů a podobně, uh, jako fakt pozitivní typ, jak říkal Luki, a, a ale, funguje úplně jinak, než, než ale ho ta společnost mě, to je krásné. zase podle mě, on vela věcí aj fakt povedal, protože já jsem to zjistil, on fakt vela věcí povedal, ale třeba rozlišovat, že když to čítáš na internete, jako je to napísané, povíš bože, že to je arrogant, prostě hnusák, prostě že je otras, ale když ho tak, počuješ, jako on to rozpráva, tak jemu to uveríš, že prostě... Yes. Že jo, prostě to je že to není, akože výmysl, ale mu to fakt prostě žerieš a mu to uvěříš. Prostě jde z něho sebavedomie. Není to arrogantné, ale prostě cykíš tam. Jo, ta hodně věcí je parafrazováno, ano, je to, když on podal po zápase rozhovory italštině, tak díky Bohu ta italský umí, takže on třeba to je schopný jako nějak přeložit nebo mi říct, co říká. A ty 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 ten večer za hodinu zapneš Instagram a tobě do feedu skočí jako nějaká parafraze jeho lašky, která fakt z něho dělá toho egocentrického debila. Ale ve výsledku on to myslel úplně jinak, jo. jako ta otázka byla položena jinak, ale jak už ty to pak člověk přebere a, a ocituje, pak, pak hmm. je to horší. No. A ono, já jsem Zlatana hodně poznal až v United, já upřímně jsem povahu Zlatana asi nikdy předtím neznal, než přišel do United. Protože já jsem ho vždycky znal jako fotbalistu, ale nějak se si nezajímal nějaký rozhovory a tak. Ale já když jsem, jak byl v United, tak samozřejmě přirozeně tam jsem viděl každý pozápasový rozhovor, jakýkoliv rozhovor i off zápasy, prostě co úplně všechno zkrátka. A on je úplně jiný typ člověka, než si všichni myslí. Ale že úplně jiný. Samozřejmě on tohle, on si z toho dělá vyloženě prdel. On si vyloženě dělá prdel z toho, on, já to, já, na mě to působí tak, že on prostě si sám dělá prdel z toho, že je Chuck Norris. <laughs> a, tak, to, no. a mě to úplně takhle působí. Teďka nedávno zrovna jsem viděl rozhovor, nějaký úryvek v rozhovoru, to byla nějaká americká talk show a tam bylo, jestli, jestli, zla, jestli má Zlatan sebevědomí, nebo jestli dostatečně zla, sebevědomý, ne? Tak se ptáte ten moderátor a on jenom, I'm Zlatan. Ježiš, jakože no, prostě, jenom toto. A ono už to mluví jako samo za sebe. A všechny i ty vyhlášení. Teď on, jak dělal rozhovor s Andrem a já nevím přesně, co tam říkal, a on říkal, že nevím na té zdi byly nějaký legendy, a on úplně, úplně totálně vážným výrazem řekl, jo, že jsou tam legendy, ale opravdový Bůh tam není. A řekl to úplně jako totálně vážným, v, totálně vážným uh, tónem hlasu, výrazem v obličeji úplně všem. Ale vydržel to asi dvě sekundy a pak se začal mm, smát. To tak. Ale to už jsou věci, které jsou ustřihnuté no. a lidi, lidi je právě nevidí. A, a on si z toho dělá úplně prdel, protože ono, jako my s Vilkem, to děláme dost často podobně. To je Vilko, když si vzpomeneš na nějaké naše streamy. Jak si, kdo si to kopl včera do hlavy? Nebo předevčírem? Hmm. Ten míč Sysoko? na konce, jak jsem říkal. Yes. Sis, Sisoko si prostě kopl míč do hlavy. Ale že, že, chtěl ho odkopnout a na nějakou, náhodou si prostě trefil vlastní hlavu. No ale nějak, od té hlavy se to odrazilo k nějakému hráči Tottenhamu a on dal pas a potom z toho snad byla nějaká velká šance nebo něco podobného. No a já jsem jakože řekl, že prostě, že to byla celá nad, celý nacvičená akce, ne? No a, ale úplně s takovým, že výrazem, že bys mi to prostě uvěřil a kdybys to, kdybys to ustřihl, tak si řekneš, ty vole, to si já prdel, to nemůže myslet vážně, jenomže za, za 10 sekund jsem se začal a kár, mm. no. Takže. No jasně, A Zlatan má plnou věcí, když jo. si vzpomeň, tehdy, jak Zl Messi dostal zlatý míč a kolovalo všude, kroužilo, že Zlatan řekl, že OK, má zlatý míč, ale já třeba židličku, když si chci koupit snikr z automatu. <laughs> a... A, a, já si myslím, že to je věc, která třeba byla vymyšlená, protože se ví, že Zlatan s Mesím jsou svým způsobem jako nějací kamarádi díky působení v Barceloně. A nebo to právě řekl v rámci nějakého popíchnutí. Mm, já, já, já. a jak ty říkáš, bylo to střížený. A pak je tady spousta je těch věcí. Mně se například když takové pozice. když přišel do United, se ho pýtali, že jaký útočníci jsou dobrý podle něho, tak on rozprával, že Lukaku je dobrý, že Aguero, potom ještě myslím, Wordy ho povedal, si jistý. Komentátor se ho pýtal, že Prečo nepovedal Ibrahimoviča, ne? A on prostě takovou, jakože chladná hlava, vážný výraz, ale trošičku tak humorně to tak povedal, že no, že, jakože tito levy sa neporovnávají s lidmi. Víš, a on to povedal takto, tak, tak, <laughs> tak, tak, tak vážně to povedal, ale bolo cítit, že prostě, aj ten komentátor sa so zasmial, že aj Zlatanovi trošku tak kutíky, ale prostě povedal to vážný jo. Uh -huh. Prostě také, také sarkastické, prostě. No, hele, kdo jiný, kdo jiný, kdo jiný krom Zlatana prostě podá prohlášení proti koronavirus, že e, koronavirus se Zlatana bojí, proto vyhrál. Ale ty nejsi zlatán, tak, ne, tak no z roušku, že? Nebo jak on to říká. je to tak, je to tak. Jako to prostě fakt, kdo to udělá, já nevím, ty jo, Bentner možná, jako nikdo no, jiný. <laughs> možná, možná by si to On dovolil. si fakt vytvořil takovou bublinu, jo, nejlepší, ale je to to... fakt taká bublina, že prostě zlatá je největší, nejlepší a prostě to už patří k jeho imidžu prostě, že... Prostě... Tak, on si je. vybudoval nějaký image mm, a je to bráno. Prostě, to je, přesně, je taky fakt, tak, no, to je jak je. Chuck Norris, přesně, to je prostě úplně... No. Za mě rovnaké, ale za to ještě reálně ona je to no. buduje, fakt, že Yes, protože ono tohle nebylo vždycky, to je právě, že ono to vůbec nebylo na začátku určitě jeho kariéry, někam. ale on to, on to kámo, někdo to začal dělat kvůli tomu, že on snad 8x nebo 9 let v řadě vyhrál vždycky titul, že kde byl, tak vždycky mm. ten tým získal titul a bylo to tak. snad 8 nebo 9 let v řadě, tak. no a lidi no, no. potom začali říkat, že že prostě zlata bůh všude, kde přijde, tak vyhraje, no a... Jednou mu někdo ukázal právě nějaký tyhle, twi tyhle Twittery, a on to byl plný Twitter, a mu to někdo ukázal, no a jemu se to začalo líbit a od té doby on reálně to začal, začal používat. To, to víte, co řekl, když odcházel z Paříže? Že mají něco z, z Eiffelovku, tam něco bylo ne? nebo něco také? No, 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 že, že je jediná cesta, jak ho můžou v Paříži uh, udržet, tak je, aby uh, odstranili Eiffelovku a udělali tam sochu zlatá. <laughs> Že, když to udělají, tak že zůstane v Paříži. <laughs> že, že jinak prostě to nezůstane. A jak asi, asi Ego měl už dříve? Má, jsi má určitě. Také 2, 2,4 a podobně, Aha. kdy to je v jeho knížce. Jo, to jenom, určitě jako Začal jo, žonglovat a... s Pomeračem a, a, a tehdy, kdy byl v Barceloně, co si tam ten piké si z ním udělal prdel, že, že se líbají u odchodu tak tam taky na něj vybavla nějaká reportérka, tak oni řekla, řekl, vezme segru a přijdu večer jo. k němu a podobně. <laughs> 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 ale jako nebylo to, to tak... Nešlo se tak internetem, protože ještě byla taká doba, jo. že ještě tak nebylo možno hypované. Já pekne nezabudněm, prvá tlačovka Zlatana v Ajax Amsterdam, prostě mladý kluk, pýtali se ho, že že aký ste typ hráča, a on povedal, že technicky, nie? A on, oni mu sa ho pýtali, že, ale že máte že 2 metry alebo Kolko? nie? A on povedal, no ale že moje nohy jsou sú nějaké, nejaké, tam prostě úplně zabil, že mal 20 rokov a už tedy byl prostě sebavedomý a ambiciózny, že někdo se tam pýtali, aha, že aha. ako můžete být byť technický, keď máte 2 metry, že ste velký víš, prostě typický, a ja neviem, útočník pre Stoke City alebo Andy pre Kero. niečo, no, prostě Andy Carroll, on povedal, no, ale že moje nohy jsou technické, alebo nějak ne, tak, prostě úplně to zabil a prostě ten komentátor, či ten uh, moderátor alebo kto tam bol, alebo novinár, prostě úplně ostal obarený, že 20 ročný borec mu tak odpovedal, he, že moje nohy sú technické, ale, vieš, no prostě, a to ja, mal 20 rokov. Tak spo... Hoši, jako asi ale první věc, co si vzpomenete na, na Zlatana, kdy se projevilo jako nějakého ego, on začal šířit, tak jeho vězdy měli do Arzenalu. No, například. Je, je, že no, Zlatan jsi zkoušky jsi nedělá. To je úplně první věc, kdy si myslím, každý z nás je přišel král. se Zlatanem do styku. Jo? Když se dočte, že Wenger mě chtěl, ale že mám si na zkoušku a Zlatan zkoušky neděl. A, to je pa... a on to napísal i v knize. No, to, to je Yes, no jo, yes, je to tam, no. Čiže Dolko prostě Zlatan, každopádne, sme se k tomu dostali, čo som chcel povedať, tak jeho výkony na ihrisku sú fakt vynikajúce. Tie štatistiky som už povedal. No a teraz prichádzame tak už fakt do tej aktuálnej tej éry, že máme tu Zlatana, prostě obrovská postava v týme, v kabíne, na ihrisku dáva extrémne veľa gólov, ale či ten tým prostě nie až moc postavy na tom Zlatanovi. že prostě videli sme teraz Zlatan sa zranil. Hej, že bol mimo a zjistíme, že ty vole, ten Zlatan má 39 rokov, ale on je stále najlepší strelec, najlepší hráč celého týmu. A či to nie je také trošičku akože moc až zamerať na jedného hráče, že prostě, ako náhle ten Zlatan odíde, on má 39 rokov, to vie, možno tu bude ešte ďalšiu sezónu, potom skončí. Či to netreba nejako, řešit, riešiť, ako sa na to pozeráš, Michal, ty jako fanoušik, že aby sa opět nedostalo k tomu, že Zlatan odíde a AC nebude vědět, čo. Uh, tak navážu trošku tím Zlatanem, jak jsi říkal, že dává góly nejlepší střelec. No kdyby to tak nebylo, tak souhlasy, Ty vole, co je, kde je ten Zlatan? Teď to má být uh, Tahoun, to má být líder, to má být nejlepší střelec, teď pro to hmm. přišel. A, a, a je dobře, že on dává ty góly. Jo, to je velmi dobře a zapadlo to, tam si myslím výborně poskladaný celý, celý manchart, ten koncept, tam možná nějaké dvě, tři nějaké vyladění ještě. Ale je ti skočím do toho, si to čakal so, si, no? že bude dávat tolik gólov, lebo my jsme se bavili s Lukym o tom, Luky netipoval, že dá vůbec 10 v tom, v tom prvom pol yes. on ich dal a teraz dává zase veľa gólov, či fakt si čakal, že on bude dávat góly. Já jsem skôr myslel, že to bude nějaký líder do kabíny a že prostě nebude mít až taký velký vplyv na ihrisku. Mm, jako upřímně jsem čekal, že to bude tam líder. A Určitě jsem si nepoložil přes sezonu otázku: dá Zlatan 10 gólů? Já jsem věděl, že ty góly bude dávat. Okay. Jo? Jako já, už jsem, já jsem tím Zlatanem trošku načichle, jako fakt jeho žeru, A, takže já jsem vůbec nepochyboval. A spíš, když po mě bude překvapení, když těch 20 nedá, jo? když to tak řeknu. Mm. Vlastně. Takže, jo, pro mě, já jsem to čekal, že prostě do toho manšaftu přijde, on zase si myslím, že. Kdyby ten Manchart na to neměl, nebo tak, tak už na tu sezónu teď jako na to vysere. Že po tom jaru, kdy on teda zazářil a viděl, že si to nějak jako třeba nesedá nebo nemá to smysl, tak uh, s tím Rajolou si sednou a řeknou, kašlem na to. Jo, a sečko už ne, dobrý, vrátil jsem se, už jsem za krále a dobrý. Ale on taky asi to musí věřit, ten Manchart poznali díky jaru a všechno si to sedlo. Jsou tam mladí kluci, mladí zkušení kluci, kteří ví, co chcou, přistupují k tomu zapovědně, je to fantasticky vyladěný, jo, je tam vzadu talentovaný a zkušený do to už si dovolím říct. Stoper, jo, ten Kier, což je druhý nejstarší frajer ve 33 letech, a tento to tam řídí taky. On není sice takovej extrovert, asi jako zlatán, ale určitě, určitě, když tam něco řekne, tak tam ten zbytek taky sedne na zadek a, a, a je potichu a poslouchá. A, pak, a je to to, že to máš doladěné, ten kesy, jo, fantasticky jsou zprávy, že taky je lídr té kabiny, na to kolik mu je, ho tam berou, a má neskutečný respekt v té kabině. Máš tam Kalabriu, který prošel mladé žijáce Milan, takže taky si myslím, že pokud ti kluci nejsou dementní, jako si myslím, že ne, tak ho taky musí víc respektovat, jo, že s nějakým jeho názorem nebo Prostě všechno si to tam sedá. Jsou tam šikovní, talentovaní fotbalisti s tím způsobem zkušení. Uh, Výma je Maldini, Colombo a teď nevím, jestli ještě někdo, jestli mi vypadá nějaký Hauge klub. stále ne... Hauge, Hauge, to je fantastická kometa. To je nejlepší přestup za poslední roky. Za 500 tisíc euro, díky tomu, že kluk zazářil ve dvou zápasech Evropské ligy a, a dal nám gól, tak ho prostě za za, za půl míče prostě ještě ty někde v, na chodbě v stadionu a, a, a on je výborný. on ještě sice nedo, nedostal tolik příležitostí zatím tím hraje evropskou ligu sám tam jsem tam naskočil do ligy ale on je na něj je radost mm -hmm. pohledět jo jako musím zaklepat na zuby, když se mu fakt nějaké blbé zranění nedostaví, tak on poroste. A jako já se nebudu divit, když třeba takhle dva, tři roky v AC bude zářit a pak si zbalí jako batoh a půjde někde, pokud AC nebude už držet metu top týmu, tak bych se nedivil, kdyby šel do nějakého Někde do Anglie, Německa, Španělska, to, je hráč, to když Prostě, na něho pozeraš na ty highlighty a na to všetko okolo něho, tak pověsíš, že Toto je hráč, který ac chýbal x rokov. Prostě žádný, žádný susově na krídle a tyto tě, srandy, ale prostě fakt hráč, který vie vědriblovat vie z loptu. no prostě úžas, na to se krásně tak, tak. pozera. On, on... Jo, jo, jo. on má takovou tu krásnou vlastnost, doufám, že ho tam jako nějak nenaučí se. Mě strašně u tady těch těch křídel, já třeba susa mám rád, šikovný levák, ale on všechno hrál takový porobenovskou, všechno levou nohu a měl takové ty tendence... Zastavovat. Takový je strašně ten moderní trén, já to moc nemám rád, když máš šanci dostat se do šestnáctky nebo utéct, dát center, tak to seknutí a zbržíš jedině celé té akce a necháš vrátit. A to ten Hově mm. nemá. On prostě běží, tam udělá koloběžku, tam dá tři, třikrát jesle. frérovi se omluví, jde mu tam stopé dostřeli, tomu taky nasadí a golman už mm. jenom kouká, že je to mu to tak. šlo na zadní úplně ze šíleného uhlu. Jo, víc gol proti Spartě nebo já jim předtím komu dával, to bych kecal, v Lize a tak hraje s takovou jednoduchostí, krásou, vášní, jako úplně na něho fakt radost pohledět. Jsem strašně za něho rád, že snad dokonce United ho vyfoukli. Vím, že United ho měli dlouho, mm. se psalo v Merku, skauti a podařilo se AC, že ho takhle jako přes noc podepsali. Takže jo, já si myslím, že on možná při vší úctě k norské lize, tam asi úplně potřebuje asi ještě trošku nějak třeba takticky víc vyspět, jo, nebo jsou tam nějaké tady. Jinak já si myslím, že on by hrál, on jako úplně v klidu konkuruje Kastiechovi nebo nebo Salemakerovi, či, či třeba tomu Rafaelovi, že ozleva zleva. Mm -hmm. Takže tam si myslím, že to je to otázka fakt, fakt pár týdnů, mm -hmm. když, když všechno půjde a bude to on, který třeba i potom Hakanovi ale aby to místo. Měl mě o ty otázky, že není ten tým podle těba až příliš stále ještě závislí na Zlatanovi. Já vím, že Zlatan je obrovská prostě postava, ale že či to až moc nestojí na tom Zlatanovi a či by ostatní hmm. možno nemali trošičku přidat možno štatistikami, alebo prostě stále mi to príde, že to moc je to... postaví na tom Zlatanovi, který má 39 rokov. Je, je to je těžká to otázka. Určitě, hele, bez Zlatana by asi nebyly takové výsledky, jako to, jsou kdyby, to samozřejmě. jsou spekulace. Jo, samozřejmě ten manžel, i když ten zlatan teďku není nějakým způsobem OK, tak teď se dvakrát zaváhalo v lize, ale i to bez toho zlatana je schopný ten mančav podávat nějaké výsledky, předvést nějakou hru, slušný hmm. výkon na to, jak je mladý. Takže. OK, ono jde vidět, že Zlatan má 9 gólů a, a druhý nejlepší střelec je plesu, třeba já fakt to nevím teď, má jim Castille, třeba se třemi góly, jo, nebo tak. Ale kdyby ten Zlatan nebyl, možná ta produktivita je jiná, byla by asi třeba menší, a byla by to rozloženo mezi víc hráčů. Víc by se třeba projevil ten hrebič, který díky tomu nehraje, že hraje Zlatan. Jo, to jsou takové spekulace. Asi, to... Jasně, Ten, ten, ten Zlatan určitě, určitě je to, je to velká zásluha. No, že to, do, on dopolním, fakt... v Líge dal druhý na no, nejlepší střelec je který má čtyři góly, víme, že tam jsou i ty penalty. Jo, Kessy. Třetí nejlepší střelec je mm -hmm. Teo Hernández, a až potom je Liao. Okay. Jo, jo, jo. Ono, no, ono, takže... Já jsem k tomu chtěl dodat, že tohle je to, co se vlastně říkalo o Ronaldovi v Reálu. Že Ronaldo dával extrémně moc gólů, brutálně nejlepší střelec suverénně a říkalo se právě, že hele Ronaldo odejde a rozdělí si to mezi víc hráčů. Budete tady dávat Isco, Asensio, Benzema a tak dále. Prostě rozliší si to mezi víc hráčů a už to nebude jenom na něm. No jenom, že co se stalo, Ronaldo odešel a nikdo ty góly nedává. Nebo dobře, Benzema je teda dává, ale on nedával i předtím, jenom teď jich dává o trošku víc. A, ale nikdo další se vlastně toho nechytil, takže toho jako já se taky docela bojím, aby nebyl ten problém toho ACčka, že ono se sice hezky, hezky vypadá, že se to může rozložit mezi další hráče, ale ty hráči musí mít uh, nějaký golový potenciál. Mm. To, je, to je na to, jo, vlastně když, vlastně, Ale když třeba navážu třeba to porovnání Ronaldo v Realu a Zlatan tady, uh, tak uh, to jsou zase typologicky jiný hráči. Mm. Ten Ronaldo byl schopný vzít si ten balon na vlastní půlce a fakt jako projít z hřiště a dát gól. Ten Zlatan dneska už, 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 jako to není jeho parketa, že by si zběhl někde pomalu na půlkruh kruh vlastní šestnáctky, vzal míč a rozjel akci. Jo. On dneska fakt už no, se vrací chůzi z a čerpá z práce toho týmu. Jo, já s tím to, souhlasím, ten Ronaldo ne, ale právě že, Ronaldo, ani Ronaldo. On Ronaldo tohle dělal větš, většinu kariéry v Reálu, ale poslední dva, tři roky, tak už Ronaldo určitě není ten typ, který ti veme, udělá tři koloběžky a narve to se 40 metrů do šibenice. On právě byl ten typ, který potřeboval, aby mu tým něco vytvořil. Ale on potom jako dokázal proměnit úplně cokoliv a měl výborný pohyb bez míče a dostal se do těch šancí. Takže já právě si myslím, že je to hodně podobný, že jasně asi pohybují se trochu jinak, mají zlata největší a tak dále, Zlatan hraje víc ze středu, Ronaldo víc zleva, ale i Ronaldo v, tý, v, závě, nebo v závěru kariéry v Realu tak hrál vlastně ve dvoučleném útoku s Benzemou a už vůbec nebyl levý křídlo. On už byl jako klasický útočník jenom mm -hmm. ve Ale byl pohyblivější, útoku. určitě ještě trošičku jako zlatý. Pohyblivější, určitě jo, to určitě jo, ale určitě to nebyl typ, který obešel dva hráče, no to pak to nacentroval a ještě si na ten centr naskočil. <laughs> že víš, že no, tohle, tohle dělal, když mu no, bylo 28, 27. No. Ale v těch 23, 33, tak to už jako nebyl ten Ronaldo. On už právě byl statičtější ale, ale těžil právě z té práce ať už Marcela nebo středních záložníků, nebo Iska. Mm, souhlasím. No, tak jako, no, hodně o té individuální kvalitě toho hráče, jo, to ten zlatá, když se fakt jako... Představ si tu situaci, že jsi stoper a položí se na tebe tohle dvometrové zvíře, jo? Mm. roztáhne ruce a pokryje mm. si míč a tím on je platný. A to kdyby uměl, vy, já nevím, vy, využít jiný útočník, podobného vzrůstu, jo, podobného kalibru, ne tak samozřejmě jako je jméno. Mně mm. mě teď nenapadá žádný takový uh, útočník. Jo, se podívejte třeba i na toho Lukaka v Interu, to je víceméně podobná, akorát to ještě tím, že je mladý, tak to celkem i dost naběhá. Mm. Ale prostě tím ten zlatan je platný, on se prostě položí do toho stopera, sklepne ten balon pod sebe. Jo, tak tak, velmi důležité věci, které jdou víc vidět, protože je to zlatan. Mm tam je, kdyby tam byl ten uh, Leo, tak nemá tu úspěšnost uh, takovou si myslím. Přitom on tu kvalitu má, ale už prostě neuhraje úplně každý míč jako ten Zlatan. Nedá z každé, nebo ten Rebič, nedá z každé pozice gól jako Zlatan. Jo, jsou pozice, kdy Rebič fakt jako pálí tutovky a ty si říkáš, no to by Zlatan i se zavřenýma očima teda jako dal. Takže to je ten pořád ten rozdíl velikosti toho hráče. Zlatan tu zřejmě možno bude i další sezónu, ale asi AC by málo pozerať sa prostě na to, už možno aj toto leto, že ako ho nahradit, alebo aby to opět nedopadlo tak, že Zlatan odjde, ten tým bude mať potenciál, ale prostě opět se nepohne nějakou dopredu, alebo nebude neustane na té priečke. Asi s tým souhlasíš, nesouhlasíš? Uh, takhle, tak za mě útočníci fácečku jako další jsou, je tam Je tam Rebič a je tam Rafael. Jo, jo, jo. No, a... jako si myslím třeba úplně jako, jako v klidu, řešit Zlatan nebo útočníka, tam spíš do o jináčí věci. To a to právě já jsem chtěl jako dodat, že za mě, já nevím jak je na tom úplně teďka ten Rafael, ale vím, že na něj šly jako hodně zajímavý reference. A teďka nechci kecat, ale mám takový pocit, že je to portugalský, že jinak bych ho klasicky neznal. Uhum, uhum. A... A jsou to hráci, kteří niž... dokážou dát 25 golov v Talianské lize? No, teďka ne, ale za mě letos a ani příští rok to jako nemusíš řešit, protože ty už to máš vyřešený tím, že tam máš toho mladého Rafaela. A teďka je potřeba pracovat s tím Rafaelem, aby za dva roky mohl převzít tu pozici Zlatana. To je za mě, to je za mě, taky stejně, stejně jako když jsem říkal o té generační, pro, generační proměně, tak uh, jsem nemluvil o tom, že má odejít Cedorf a má místo něj přijít Modrič. Tam to bylo spíš myšlený tak, že odejde nějaký hráč, a nahradí ho nahradí ho nějaký jiný mladší buď post za post a nebo ho nahradí nějaký mladší, který společně s tím starším bude hrát a vedle něj vyroste. A tak. budeš mít nějakou postupnou generační hmm. obměnu, protože AC prostě není Real Madrid, není to Manchester City. Musíš tam používat trochu jinou politiku a nemůžeš ty finance házet, nemůžeš takhle to řeknu. Druhýho Zlatana AC Milan nemá šanci to, není to v jejich finančních možnostech. Takže musíš přemýšlet to trochu jinak a vždycky je důležitý důležitý v jaký v jaký situaci ten klub a dívat se na to právě střízlivě. Takže za mě Nevím, jestli na to ten Rafael má, to musí vidět přímo v tom AC, ale vím, že reference z Portugalska na něj jdou hodně dobrý. Mm -hmm. A Takže já osobně, když tam máš takhle mladého hráče, i když typologicky jinýho, tak já osobně bych se soustředil na to, aby co nejvíc rostl s tím Zlatanem, aby co nejvíc hrál a potenciálně ho za ty dva roky dokázal nahradit, ale na co bych se já soustředil, aby ty góly přicházely od jinut. Aby to nebyl jenom zlatan, no, no že, přijde, že bude dávat gol jenom zlatan. Ale na co bych se zaměřil, tak jsou určitě křídelní prostory potenciálně i ofenzivní záložník, abys tam měl hráče, který jsou gólově schopní. To znamená, v momentě, kdy ti odejde zlatan, tak abys tam měl víc fotbalistů, odkud může přijít gól, aby, aby mohl přijít z pravého křídla z levého křídla, z ofenzivního záložníka. A potom už ten Rafael, i když nebude tak dobrý jako zlatan, což pravděpodobně nebude, nechci ho nějak hanit nebo mu něco brát, ale prostě není to Zlatan, tak to nebude takový problém, protože ten tým bude víc fungovat jako celek. Takže tohle by byl můj, můj jako způsob, jakým, jakým bych já šel. Já bych nehledal druhého Zlatana. Já bych zlepšil ten tým jako celek a snažil se to nahradit komplexně. Jo, já já s tom souhlasím. Pro mě taky bude lepší, když manšaft bude mít ty střelce rozdělené, než aby se furt spoleholo na jednoho. Uh, ale tam třeba navážu, já se nebojím toho, že Zlatan prostě skončí a tak jeho místo zaberou Anterevič s tím Rafaelem. Tam to prostě jako je nějak svým způsobem daný, že to budou oni, kteří zaujmou to jeho místo. Tam spíš se bojím těch věcí, jako je teď ten manča, tak i třeba poskládaný z nějakých hostovaček, třeba ten Diaz a podobně. Tak aby, aby se nestalo, že ten manča rozletí. Jsou to furt mladí kluci, berou to všechno jinak, Hernandez roste, že jo, a podobně, i když se teď nechal slyšet, že se trvání Váce je pro něho prioritou i potom, co mu přišla nějaká nabídka s nám myslím teď z PSG. Tak nebo, by to to a nebral vlázně, tam, vlázně, určitě. Ale tam je, tam je důležité, aby se udržel ten manča, protože jestli ten Pioli něco buduje <laughs> i z pomocí toho Zlatana, jo, když budeme budem mluvit jako o hrající trenérovi, <laughs> jak se s ním s jako mluví, tak je důležité, aby, aby to tam setrvalo se trvalo i to okolí, protože v momentě, kdy jako i klidně tři, čtyři frajeři vypadnou úplně jinak, kteří jsou tady s tím způsobem e, důležití pro ten tým, tým, tak to může být taky nebezpečné. Ale v tom je zase ta druhá věc, že hrajou, že se ten mančat točí. Proto jeden zápas hraje Kastěcho, e, druhý Salemaker. Jednou hraje Hoge, jednou hraje tyjo, Rebic zleva, jednou tam je Hakam, mění se středovka. Což je velmi důležité, že jsou tak jako s tím způsobem, si myslím, že ten pioli s tím tak jako tak nějak mm -hmm. počítá, že ten mančat kdykoliv může přiletět nějaká nabídka. A která bude prostě, nepůjde odmítnout odmítnout, aby na to ten manšat byl schopný právě jako zareagovat, mm. což, což jako tak, takhle to vnímám já, no. takže tam ten efekt ibry může být nahrazen spíš... spíš, spíš za mě je možno, ty, možno dobré ještě vácečku to, že ty hráči ještě len teraz a možno širšej veřejnosti a možná i tím klubom nějakou až ukázali a že ještě záujem o ty jednotlivé jména možno nemusí být až tak velký, že podle mě tento tým se nerozpadne další leto. A aj i keby, aj keby chcel, podle mě, tak se nerozpadne, protože můžeme se bavit o tom, že Hakanovi končí zmluva, vlastně to máme další tému, tak on je taky, že může odísť, ale jinak o koho tam by reálně mohli mít taký záujem, keď se vezmeme nějaké zhradíme výkony z minulých sezon? Toho Teo Kamu určitě. Teo určitě áno, to jsem chcel povídat. Teo, teo, dobře, další Donaru, Donaru Dona Dona je áno, furt horký áno, zboží. Určitě ano, to jsou jo. dve mená. A je, Kámo, Donnarumov je, jméno, 21. Te, a jemu končí zmluva. Jasně, to, on je 9, no, 9 krávo. A, a, ale jako já si myslím, že ten, GGO že ten GGO jako není takový plašák. To spíš ten Rajola blázdivý tam jako dělá vítr kolem. Šponuje myslím a zkouší, si, co, co dělá. Se, ja. teďko, teďko, měl zase nějaké prohlášení, že Donnarumá je je, je slunce ve stínu, něco takového a, a, oni se zeptali tak jako, že kde bude slunce svítit příští sezónu a říká, no uvidíme, mm. že jo, slunce může svítit všude, nebo je co to smyslu, jo. Takže jako tady způsobem Poetik. Uh, on trošku napíná ty, ty hráče a, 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 diváky a fanoušky a všechno okolí a tam trošku zase doufám v efekt Ibery, že přijde a řekne mu ty vole Mino, nedělej to, přesně tady blbnou s tím mladým, ne, nech ho vzadu a bude klid. Jo, ten klub už si užil dost. Jo, když tehdy to bylo to Euro 21, jedniček, hmm. kdy ho tady kdy přijel polský fanklub a se ten zápas, oni hráli ta Itálie a tam ho zasypali těma yeah. prachama. Mu bylo tehdy 17, 18, ty vole, to je na psychiku nápor jako jen, prase. Jen. Jako já se divím, že to tehdy ustal ten klučina, za to mám můj respekt. A já, si, já jsem si nikdy nějak nemyslel, že by byl nějaký extra zrádce, který by, který by strašně potřeboval utéct a se do Reálu, PSG nebo co se spekulovalo. Takže ale furt je to horký zboží, furt je to mladý hmm. golman, který má velký potenciál, má 2 mètres má velmi špatnou hru nohama, což teda jako se moc nezlepšilo proti jeho začátkům, což je taková jako velká kritika, protože dneska, co si budem, golmani na golmany se klade důraz, aby uměli nohama. Jsou to dneska pomalu třetí stopeři mm. a ten DJO není, na ní jistý. Pravou nohou možná ještě budíš, ale v momentě, já nevím teda, jako kdo ho to učil, ale on má strašný zlozvyk si všechno dávat na levou a on to levou podle mě se umí jenom opírat a on to pak všechno kope někde do, mm. do zahrady. Takže to je, takže to je takové třetí jméno. Hele, svým způsobem i ten kesí může být zajímavý. To je správný takový bořič, umí, umí, umí rozdat balon, ale Lítá myslím, že, mal, že ale... vyletěl až teraz, že on ty prvé, dajme tomu, dva roky nemal plně až také, které by mohli někoho lákat a přece jen teraz vyletěl až Neského? poslední rok, povedzme tomu, čiže on ještě nemusí být. Rok, a půl, no. Věř. No, jako, ale víš jak, dneska, dneska, se to vyvíjí, dneska se na nic nečeká, dneska někdo, kolik bylo takových hmm. hráčů, kteří klidně se ukázali za půl rok a ty kluby kolikrát ty si řekl, no co, nemáme co ztratit, samozřejmě, jak si dneska si bude mít jinakší cenu, než, než ji měl třeba před tím hmm. rokem a půl, ale, ale, proč, proč ne, jo, když, když fakt to řeknu blbě, přijde Manchester City, zamává mu tam arabskými penězmi před nosem a řekne, hele, tu budeš mít krat dva a budeš hrát jako top ligu na světě. Těžko říct, jestli by byl takový frajer a řekl, ne, ty jo, já jsem Milanista a já tady hmm, prostě budu je, dalších to několik to let. A takž, takže těžko, těžko, jako byl bych strašně rád, kdyby, kdyby jako bouchl, bouchl do prsou a řekl, ne, já tady zůstanu a tomu klubu prostě jako to vrátím za nějakou tu důvěru, nebo blá, blá, blá. Hmm, Takže Těžko, těžko takhle říct, no. Hele, jednu dobu se špekulovalo i o, o Romanolim, že zase Romanolim poslední dobou nemá nějak extra jistý hmm. výkony, jo, i když, takže to všechno, ono se to mění ze určitě dne. A, na ten, určitě, určitě ano, ale jakože si, že jakože jádro týmu bude nějako narušené po tomto letě, fakt si to nemyslím a keď se uhra, no, uhra Liga majstrou tak podle mě ani ty hráči možno nebudou až tak nutěný Hej, mm -hmm, Aj keby možno bol nějaký záujem. čiže asi tak je, je to takto by jsem to nějak povedal no ale je to všechno boj agentů a i těch hráčů a nekont... co si budem, i kdyby dneska za Kastiekem přišla plasu, já nevím Sevilla nebo někdo ze Španělska, řekl mu hele, o, jak říkám zase peníze jsou vždycky až na prvním místě mm. Takže i kdyby nějaká byla ta vidiná, třeba ty ligy mistrů, um, nevím, jako co, co mám takhle, co sleduju, ty hráče, co, co čtu, tak si fantasticky sedla i ta kabina díky tomu věkovému průměru. Jo, vidím, jsou pořád nějaké videa, ze zápasu, oni v autobuse zpívají celý autobus a podobně, což je strašně super vidět, že jsou parta. A otázka je, aby to fakt vydrželo, aby, aby tam přišel jeden takový, který bude mít nějaké ty zadní vrátka a říct, hele, ono je všechno super, teď se fakt třeba posuňme o půl roku dopředu, uvidíme, že budeme hrát ligy mistrů a podobně, ale prostě, prostě chci hrát Bundesligu a tady jsem slyšel o Bayernu Mnichov od agenta a podobně, je to těžko, no, plus ty další ostovačky, víš, třeba Diaz mm -hmm. a tak. Tam vlastně nejsou ani u Dalota, ani u Diaza, mm -mm. tam se látas... No, no, no. A třeba, třeba ten Dalot jako zatím je nějak extra nezaujal, abych se přiznal. jo, tím to... Čekám, čekám od něj furt víc, no. No, no nesnad myslím od United, tak? nefra, přišel, takže... Uh, takové... Jako jako kvality má... Obránil. No, no, no. Kvalitu on nějakou má, ale když jsem četl, já jsem třeba upřímně fakt neznal, jo? já jsem jenom četl, týho, to ty přichází nějaký dalo A říkám si, super, tak jako to bude nějaký ty bombardia, který bude jezdit nahoru dolů po vzoru tyjo, nebo něco a Furt na to čekám, no. Luky, co možno, už tak se blížíme ku koncu, ještě možno toho Hakana a vlastně tak mi to už nějaké podle mě povedali, ale co možno očekáváš hmm. od tohto týmu v této sezóně máme nějakou polku sezóny, daj, dajme tomu polovicu zhruba, skoro tretinu, ale dajme tomu, že december, tak povedzme, že polovica. Čo mm. očekáváš ty od tohto Milána? Hele, nedovedu si. Jako pro mě výsledky v letošní sezóně jsou naprosto šokující. Jakože to, že jsou první, je pro mě totální šok a to bych v žádném případě netypoval před začátkem sezóny. Uh, já bych jim asi jako dal tu ligu mistrů. No, ale asi tak já bych si typoval, že budou bojovat o to čtvrtý místo, no. To by bylo jako můj tip. Prostě Že Max... Hele, nevěřil jsem, nevěřil jsem. To, to, co jako předvádí letos to, že po 12 kolech vedou ligu, to... To je jako pro mě úplný úlet. Na druhou stranu, co jim hodně hraje do karet. Lácio uh, Lazio a Atalanta, uh, tak se jim letos nedaří. Hmm. Uh, to je pro AC hodně důležitý. Uh, když se podíváme vlastně na tabulku, tak jasný, Inter, tam jsou. Já si myslím, že AC skončí za mě třetí. Pokud to mám také typovat. Že Inter a Juventus je ještě předskočí, že fakt máme začátek sezóny, máme za sebou 12 jako reální jednu třetinu, jed, ani necelou jednu třetinu sezóny. Mm. Takže fakt ještě hrozně brzo cokoliv hodnotit. Jo? Tady nějaký 2, 3, 5 bodů nemá pro mě nějakou velkou váhu. Jakoby pět bodů náskok, to jsou dva prohrané zápasy a už ten náskok není. Sluha jo, si. takže to, to za mě nemá nějakou velkou váhu, ale. Už to, že jsou v takovéhle pozici, tak je podle mě extrémně pozitivní a něco, na čem můžeš stavit do budoucna. Za mě ten kádr, ne, takhle, pokud vyhraje ten titul, tak za mě mají extrémní respekt, jakože obrovský. A fakt bych jim to hodně přál. Já buď bych to přál Ronaldovi, a nebo, nebo potom, potom tomu ACčku. Ale kdybych si mě vybral jestli vyhraje AC nebo Inter, tak 100% říkám AC, protože ten příběh zatím by byl krásný. Ale upřímně si myslím, že když se podívám na kvalitu těch kádrů, ať už Inter jako komplexně, že ten tým je fakt silný plus s výborným trenérem, a nebo Juventus, který mají, mají, faktor, mají faktor, Ronaldo a plus i ty ostatní hráči, že jo. Ale může se ti tam rozjet Dybala, že jo, další věc. Takže já úplně nevěřím, že by AC mohlo skončit před Interem a Juventusem po 38 kolech. Tomu úplně jako nevěřím, ale po tom, co teďka předvádí, tak by mě nepřekvapilo, kdyby skončili nakonec fakt třetí třeba. Tak někdy, a... někdy ty výkon víc jako individuality, že fakt tu individu, individuality máš zlatana, potom možno pár měn, ale prostě nemáš tam Lukaku a nemáš tam Ronalda a tak dále a tak dále. Mm -hmm. možno proto aj ten tým tak trošičku dáváš logicky na to třetí místo. No jasný, právě, právě, ale vem si, víš, ten Inter celkově Hakimi na pravý straně, uh, Lautaro... Uh, to jsou ty individuality prostě. Tu... Právě, právě. Tu už majú borci prostě jako, ja nevím. A ještě aj ten Casey, ktorý hraje výborně, tak už má trošičku to meno také tak ovplyvněné tými predošlými výkonami, alebo Calabria, to je pro mňa ideální príklad Kier, prostě povedz si mm -hmm. Kier. Hej, že prostě borec z je jo, už trochu starší, ale on je reálně vynikající, ale trošičku ti to ten stále to máš tak trošičku v hlavě, možno alebo No právě, ale mu nějak až tak neveríš, My to môže hrať vynikajúco, aj hraje vynikajúco. Určitě, určite. Ale tam hlavně jde o to, uh, jestli ty výkony, ktoré dokáže udržet protože a tam není jenom o tu výkonnost, tam jde hodně i o tu psychiku, protože teďka není na ACčko, nebo minimální tlak je na víš, že za začátek sezony v úvozovkách o nic nejde, já vždycky říkám, že dokud není 20. kolo, tak se vlastně v té lize nic neděje. Že mě, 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 třeba osobně tabulka začíná zaj, zajímat až od 20. kola. Hmm. Tak nějak plus minus tři body. Samozřejmě, když jsi 16. tak tě to zajímá jako už v pátém kole. Zdravíme, jo? ale, fanuči, ale no, ale ale v momentě, kdy se pohybuješ někde okolo toho prvního až šestého místa, tak je podle mě v úvozovkách jakoby víc tě zajímá nějaký progres, nějaká předvedená hra, nějakým způsobem kam směřuješ, než počet bodů, jestli máš o tři body víc nebo o tři body méně, to už je ve finále plus minus jedno, dokud není 20. kolo kde už, uh, už se to začíná trochu jako lámat. Takže já osobně AC dávám na třetí místo, jsou pro mě extrémním překvapením a jako jedno z největších překvapení v Evropě celkově. Přič, a pojem to, to že za celý rok. Nebavíme se iba o této sezóně, ale za jo. celý rok. No určitě, určitě. Teď tady, tady zrovna čtu, že AC udělalo nějaký rekord, jo, tak to můžu přečíst, že AC hmm. Milan je novým rekordmanem italské ligy, když dal minimálně dvě branky ve č... Počkej. Uh, dvě branky ve 14 po sobě jdoucích zápasech serie A o se do včerejší neděle, nebo do včerejšího večera dělal s Turínem, který měli 13 utkání po sobě v roce 1948, takže taká zajímavost hmm. s ACčkem ještě spojená tady. No, Michal, a... no, no. Oni těch měli pár těch rekordů i díky té sérii neporaženosti no ať už v Lize, no, i celkově, dokud nepřišla ta porážka z Lille, že jo? Michal, s sezónou by si byl ty jako fanušik AC po těch všetkých rokoch neúspěchu, s čím by si byl jakože spokojný? Samozřejmě, asi každý fanušik pově, že přijal by si titul, alebo niečo, ale tak tak prostě objektivně, tak od srdca, že s čím si povedal, že OK, to byla dobrá sezóna. samozřejmě možno by trápilo to, že ti o 4 body už titul, alebo niečo, ale potom by si si povedal, že aj tak je to vynikajúca sezóna. Tak po letech, po deseti kolech se nemusím bat se stupu, takže to je pro mě první úspěch. A... A uh, já, s bych byl spokojený? Já už jsem teď spokojený víceméně s tou sezónou, jak probíhá. Je to pro mě velké překvapení, jsem z toho jako na koni a, a najednou, najednou chodím víc, víc hrdě s tím trikem a simulátorem, když ho mám na sobě. Ale s čím bych byl jako spokojený? Teď, jak je to rozběhný, tak budu náročný prostě jako byla by krása skureto. Ty jo, být skureto, tak si myslím, že doma mě tak týden neuvidí, jo, pokud to Ale ta top 3, ta top 3 byl bych úplně spokojený. Opět bychom se ukázali v lize mistrů, i když jsem to trošku na i třeba teď, když jsme v té evropské lize, taky kam super, postoupilo se, ale pořád si myslím, že tam ještě chybí něco, abychom dokázali konkurovat těm, těm současným top evropským týmům takže jestli by ta liga mistrů, aby to nedopadlo nějakým, nedej bože, fiaskem, to bych měl strach. Ale to je v případě další sezóna, to já se nebudu pouštět. Takže současná sezóna, když skončíme v top, v top 3 a před Interem, tak budu úplně maximálně spokojený. Jo, tam já počítám, že Juventus si zase pošéfuje razočí. takže s tím já jsem smířený. Ale skončí před Interem a v top 3 budu maximálně spokojený a bude to po dlouhých letech jako úplně top sezóna, která bude mít takovou možná i příchuť toho skudeta, protože fakt to je hrabání se ze dna, ale těch zápasů ještě moc a Serie jako velmi těžká, tam se může stát ta Bergamo se spamatuje, spamatuje se Lazio, dostane druhý dek Neapol s Římem ale jednou jsme na šestém mm, místě. Jo, to je úplně jako fakt teď po včerejším kole, kdy jsme s Interem na tom stejně a to tam je napěchovaný obod o, o, dva. Yeah. Takže tam, tam, bych Ono to je super, euforie, ono je na čem stavět, ale pořád má AC moc nedostatku. Mm. Jo, třeba, vzpomenu... třeba včera jsem to právě řešil s zase. Utkání, my máme strašný problém s bráněním standardek, dostáváme z toho moc gólů a naopak, my neumíme dávat ze standardy góly. to jsou takové dneska fakt jako hodně důležité věci. Hmm. A to ten manšaft, ať je jakkoliv mladý, tak prostě jsou věci, kdy plácnu jako Janov, který se fakt dneska trápí na, na dně série a tak tě nemůže takhle jako školit při standardkách, jo? nebo je naopak úplně z lehkostí odvracet. Takže pořád má čem na, AC na čem stavět, respektive Pioli a celý jeho realizační manšaft. Doufám, že teď přes zimu se to vzvedne jenom nahoru, že mají kluci natrénováno, že mají kondici, že nespadnou a, a na, jaře, na jaře snad už budu moci na fotbal zajít. Hmm. Já ja ja otá... jen ja tak dodám, že ba bavil se o ligy Ligi že bojí se uh, možno nějakého neúspěchu, nějaké hamby, to, to je sice jedna věc, ale opět trošku tak do, do financí, že vlastně Jasne, že jsou to, to, business, velké, jasne. Sú to obrovské peníze. Fakt obrovské. Vyselace práva, no, prize so money a tak dále. My jsme to vlastně řešili aj v podcastu v Manchester United, že keď vyhráš Evropskou ligu, tak dostaneš o 1 milion viacej na prize money, ako keď postupíš do 8. finále ligy majstru. Vyhrát Evropskou no, ligu a 8. No. finále. Či to je milión. milion. A ještě jsem sem povedať, že vlastně AC vykázalo za vlastně toto účtovné období stratu 195 milionů eur čo je vlastně, aj, aj, to je možno ten dôvod, že prečo ACčko išlo toho roku skôr tých hostovačí, hej, Tonali tiež vlastně vlastne hostovačka s povinnou opciou a, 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 tak ďalej a tak ďalej, že vlastně aj Diaz, Dalot, všetko sú vlastně hostovačky, pretože ta finančná situácia vo svete je zlá, v ACčku sa vlastně ešte stále riešia tie problémy z minulých rokov a tak ďalej, Nevrátím, že iné italianské týmy nemají krízu, ale aj v AC ta kríza stále finančná situace prostě není dobrá. Čiže Třeba pozerať aj na to, že možno ožede nějakou hambu, ale získat ty peníze v Ligě Majstrov. je No jasně, jasně, jasně. Luky, ty jsi něco chcel? To je třeba... Oh. Jo, já jsem chtěl jenom se právě zeptat Michala, protože ty jsi říkal, že úspěšná sezóna by pro tebe byla třetí před Interem. Mm -hmm. A co kdyby se skončilo, je jedno v jakém pořadí, ale prostě Juventus-Inter a potom AC. Bral bys to jako úspěšnou sezónu, nebo ne? <laughs> Tak asi pořád bych to bral po těch letech jako úspěšnou sezónu, ale uh, nevím, už mám plné zuby Slavici Bianconeri a nechci vidět Slavici Nerazuri, takže... <laughs> okay. Okay, okay, okay. Jo, jenom na to uh, se do, chcel... do, Já možná třeba někde tajně doufám, že Nápol se zvedne a vyhraje Nápol, so, ježišmarja. <laughs> Gatuzo, miluju gatuza, je to můj hradický vzor a strašně mu fandím i teďkom. takže klidně, když nás porazí na i když je to sever proti jihu, tak uh, hlavně na Inter. Mm -hmm. Ok, ok ale třeba ještě bych v té Evropě třeba takhle ještě dodal, že jasně jedna věc jsou ty peníze, to je velmi důležitý faktor, v té Evropské lize nejsou takový prachy, jak v té lize mistrů, to je úplně jasný, ale je třeba i teď právě jak se postoupilo z té Evropy, říkám ok, hrajeme osmi finále s, tou, tjo, s červenou vězdou v Belehrad, že jo? ale s tím momentálním rozpoložením, říkám ok, postoupili jsme si v úzovkách nějaký cíl splněn, Říkám, vypužme to, ale klidně to odehrajeme s těmi hráči, co nemají to vytížení klidně vypadněme, tam si myslím, není takový tlak na to Evropskou ligu, ale soustředíme se na tu ligu, když už je tak krásně rozjetá. Takže to, tam, když v té Evropě nejsou to jsou nějaké peníze, ale nejsou tak velký. To radši fakt se soustředí na tu ligu, vybojovat tu top 3 nebo top 4, co zaručuje ligu mistru, a zhrávno tam ty prachy pak z toho. Vlastně přesně no. v Evropské ligě hrají borci, kteří se prostě vracají po zranění, hrají mladí borci, někdo dostává priestor, možno ten Hoge, někdo dostává priestor, já nevím, Colombo, Maldini, to už musí vědět ostatní. Mm -hmm. prostě mm -hmm. tam dostanou šancu mladí hráči, hráči, kteří potřebují hrát a hráči, kteří se vracají po zranění a nemusíme tam vlastně hráčů, jako je Ibra, jako je Benasser ako je Kier a, a tak dále šiky těch kľúčových futbalistů, Teo Hernández, Calabria a tak dále a tak dále. Čiže asi tak to by som to mal nějako. Zvlášť ty starší, ne, protože ty jsou Ani Ale uh, ani ty mladší luky regenerace. Program je na no, jak, jas, jako jasně, jasně. Ani, ani ty mladší, ale primárně jako třeba to, že hrál zlatám proti Sparti jako v momentě, kdy už to vlastně bylo jako rozhodlý, i když hrál jenom poločas, jo. Tak mm, jako já ja říkám, ty je proč? Jako, jaký to mělo důvod. Jako jasně, pro mě jako fanouška super, pro hráčky, hráče Sparty super, ale jaký vliv to mělo pro AC Milan? Ty, tak ono možná se těžko, když přijde Zlatan, chytne tě za krkem a trenére dneska poločas, <laughs> jo? <laughs> a já bych si a podlela, a že trenére, jako, ale to je kolega, víš, on se tam postavil sám. Jo, jo, <laughs> jo. Takže Zlatan, hele, seš můj asak. <laughs> <laughs> to je, jako třeba, jako jediný pohled, kdy jak Proč chci Evropskou ligu a jsem spokojený s tím, že se perem o Evropskou ligu, je to, že mám větší šanci narazit na české týmy mm -hmm. nebo tak a větší šanci jako takhle zase dostat se víckrát na ten fotbal a vidět AC naživo. Strašně tak dlouho se tady modlím, ať hrajeme Evropu, a dostaneme český manšaft, vy mm. dostaneme Spartu a na fotbal se nemůže, takže tak, tak. <laughs> <laughs> Ale třeba se mi naště, poštěstilo před těmi dvěmi, třemi roky, když se to hrálo, tak se hrálo AC z Austrii Vídeň, tak jsem si zajel do Vídně, hmm. což to, že furt blíž než třeba zostaví do Prahy, že no, o, pro mě. Takže, takže, takže aspoň takhle. Je to pro mě větší šance, než, než někde na Ligu mistrů, kde samozřejmě i ty lístky jsou mnohem větší palka. Ja, ja. Ale i to se mi podařilo, když hráli z Plzní, tak jsem byl na Edenu a, a, byl to zážitek. Hele, to klidně, když pojedeš na AC, se klidně můžeme domluvit, protože my takhle jezdíme, jezdíme jako z občas na zápasy. Takže a klidně jako my minimálně pokud bude fácečku zlatan, tak já se 100% chci přijít podívat. Jo. Když tam nebude zlatan, už je to otazník hodně velké, ale... <laughs> já se taky modlím, taky se modlím, ať už, ať už otevřou tribuny v Itálii a zlatan ještě vydrží já nějakou já dobu. Já jsem chtěl, jak se vrátil, hovorím, jdeme na Zlatana. Úplně jsem byl z toho yes, hotový. Yes. To už, hoši, já, prostom, no, prostě. já vám řeknu, no. Já vám řeknu, jak vlastně začala korona někdy, kdy to byl nějaký ten duben v už si to pletu, už ani nevím. Tak 14, ať bych nekecal, nějakého toho 14. dubna nebo tak nějak, jsme, se měli jet, jsme měli jet fanklub na zápas AC Milan proti AS Řím, všichni jo, jedem na Zlataná, bomba no jenže dva dny předtím se tady u nás vylaz, jako v Itálii už samozřejmě byla dřív, no, ja. už s tím byli smíření, ale jako ještě pak to u nás tady úplně jak zavřeli, takže to je takové jediné, kdy se bojím, že možná ta šance vidět zlatana je pořád menší já a menší fám, no já já nám, fám, hele, nám takhle zrušili Chelsea Bayern to jsme měli s Vilkem na Chelsea Bayern hmm. do Mnichova hmm a taky zrušili nám to snad uh, asi tři dny před zápasem, že, že prostě uh, Bayern zavřel ty lístky vlastně a vlastně tři měsíce nám nedali vědět. To byla vlastně ta odveta, odveta. No. Liga, Ligy která se potom dohrávala v augusti až. To byla úplně jo, ale ta odveta, Úplně No. no. Ale víš, že... no, Jako jsem si říkal, ještě naděje třeba, že jak u nás bylo chvilku to povolení pro nějakých těch jim, 500 a tisíc lidí mm -hmm. a podobně, tak jsme si říkali, že tam díky fanklubu nějaké, nějaké spoje na asociaci fanklubu milánských máme, že zkusit třeba do nějakého fakt sektoru hosti dostat se na Aha, ten zápas na Spartu na letnou, ale i stejně pak pak přišel no, nařízení z vrchu, že mm -hmm. jo, a a ani nohal tam, takže... Hmm. Já ja vám dodám, že mě nelen Zlatan Aleko... vyšel v United, já mm -hmm. jsem ja byl vlastně na United, Zlatan už byl tedy zraněný, nevyšel mi, potom do Ameriky jsem mal s Amerika mi nevyšla, Zlatana jsem neviděl, potom vlastně přišel, vrátil se do Talianska, korona, asi jsem ho neviděl a už jsem z toho nervózní, protože Zlatan, jako si povedali, je prostě nejlepší futbalista na světě a prostě musím ho ještě vidět, dokým ještě dokým hraje, musím ho vidět, prostě. To nejde bez toho. Ale, ale, třeba jsou i, i, jsou i horší teda způsoby zrušených zápasů. Stalo se nám, měli jsme na zápas AC Inter a v ten den zemřel Story. Takže my jsme byli Ty, už v Miláně, nezmělo, ale... zrušilo se celé kolo, takže my jsme si pochodili město a večer jenom sedli do autobusu a jeli zpátky domů, no. Takže... Mm. Okay. Tedy se zrušilo celé kolo, vážně? To si nepamatuju, už ani. No jasně, to bylo. Já si to pamatuju, to, je vlastně to ani tak dávno, my jsme byli v v centru u Duoma a najednou přišla jak zpráva, ty vole, zemřela Story, ty vole, začalo se to řešit, ne, jak rachot. No, takže hned okamžitě zrušený zápas Fiorentiny, že pokud se nepletu, mm -hmm. tam on byl. Ne, najednou pak to zrušil, že v Kali, nebo někdo, kde on byl odchovanec týmu, taky dehrál dlouho a nejednou prostě začali šířit zprávy, že se zruší celé kolo vlastně uh, z nějaké úcty a pěty. A my říkáme, no tak to je v prdeli, že jo, jedem domů. Pak chvilku se začalo psát, že kvůli televizním právům a podobně prostě derby dela Madonina večer jako proběhne, že na to tlačí a i nějak s vás, ale ti hráči byli proti, no. Protože i někteří ti kluci vlastně se s ním znali z repre a podobně, mm -hmm. takže, takže, ten zápas nechtěli odehrát hráči, což je samozřejmě pochopitelné. Mm. A hrál se kedy potom ten zápas? O kolko? Hrál se asi třeba měsíc mm. třeba potom, to jsme tam měli vím zpátky. Teda, a, tak jsme aspoň viděli mm. takhle no co bylo tak ale ale takhle říkám jsou i hoši způsoby jak se dozvědět že nemůžeš no, na zápas Čiže asi tak luky máme máme na dne všecko pokecali jsme podle mě až dost mm -hmm. čiže můžeš uhum. to nějak pěkně uzavřít zhodnotit Co len chceš Super <laughs> okay. Hele, děkujeme děkujem, Michalovi za, za info takhle o ACčku, protože konečně jsme našli někoho, kdo kurva fandí ACčku. Já A vy o něm rozprávat, a vy o něm rozprávat. Jo, půl roku ty vole jsme chtěli někoho, kdo fandí ACčku a Interu po půl roce jsme našli aspoň fanouška AC. Interu furt nemáme, čekáme. Pokud někdo čeká Čechách faní Interu a umí složit to Interu aspoň dvě kloudní věty, tak nám prosím napište. Oši, Interu nemůže fandit normální člověk. Takže to já jsem právě na tohle čekal, já jsem ti jako dal příležitost tady. To je, jak si ty, že Jsme říkali, že kdo, ten... Dan. Kurva, teď zapomněl, jak se jmenuje. Dan. Dan říkal, že fanoušci ty byli naštvaní kvůli něčemu, ne? Tak jsem říkal, že jako jestli on a jeho dva kámoši, že všichni tři byli naštvaný nebo že co se dělá. Ne? <laughs> tak takhle jako Inter, nechce mu rážit Inter, ale evidentně bych byl Zku, rád. Nebo zkuste toho, zkuste Pulpita, ten určitě rád popovídá. No, <laughs> <laughs> no, no, ty vole. <laughs> ale jako jestli je tady nějaký fanoušek Interu a dokoukal tohle co oácečku, tak nám prosím, dejte vědět, ty vole, protože jakože já bych fakt rád, a klidně i Neapol, jo, mně přijde, že Italskou ligu v Čechách nikdo nesleduje že víš že nemáme, na, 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 Chelsea máme snad 6 lidí, který jako chtějí a děláme to teda, jako točíme za dvoma, ale že na Anglickou ligu, na Barsu, prostě na, na Real máme snad pět lidí, jako který to, ale, ale právě budeme... Dám, no. dám vám, tip, zkuste, zkuste na přes fan Vím, že funguje Já jsem písal, interviu, já jsem písal. Me, písal já jsem písal. Myslím, jo, Ju, Juve já máme jsem třeba... skvělý Juve máme super kluky, to, právě máme dva. Já, to, to já jsem, jako, já jsem měl halus, že jsem vás narazil, tež mi nějak poslal kámo, já jsem vaše story nějak ani nezaznamenal v tom, tom sledu, kolik jich mám nahoře, že jo. Mm. A mě to poslal kámo, že říká, hele, ty ho nechceš jako pokecat, kdo jiný než ty. Ale já si přiznám, já jsem už sobě nějaké třetí pívko odvaha byla, a říkám, jasně, tak napíšu. <laughs> a jo, <já mám laughs> super zkušenost, jako rád jsem se to pokecat, znane, je, vlastně členou fanklubu, ty jsi vlastně těž členou fanklubu, ale interně jako, já jsem písal i chlapcům, já jsem v té skupině interu, já jsem jim tam i některým písal, některým to možno přišlo do spamu, některý prostě nechcou, některý se hambia, Někteří si nechcou koupit mikrák, někteří prostě s námi nechcou, je to prostě ťažko podívat. Máli jsme lidi, kteří byli... Já bych taky s Fanděním Interu nešel na hmm. veřejnou Někteří Nech... <laughs> Nech... ne, prostě povedia, že nevím, že se možná bojá, hambia. Proste je tam strašně... Někteří prostě chcou a potom prostě přijdeš s nimi rozprávat a vidí, že prostě se v tom nějak nevyznají a že nemají to info ani o klube ani hmm. o tom, co se děje na ihrisku je to prostě náročné, fakt ten Inter je náročný. Jo, jo, jo. Jakože na ty streamy je to ještě víc v pohodě, protože na streamy ti stačí, abys tomu týmu fandil a byla s tebou sranda. Ale na ty podcasty už přece jenom potřebujeme, aby, aby se o tom dalo jako víc bavit, no, ale, ale cool, cool, hele, fanoušky třeba, hele, i klidně, kdyby, kdyby směl nějakou do někoho, jakože, o zraněnýho, kdo faní Interu, <laughs> to <Jo. laughs> je taky vědět. <laughs> a... Já už možná jednoho adepta a... mám, já se přiznám. Jo, mm. super, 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 super. Žež cool, cool. Tak. tak jo. A na ten Inter vlastně, to jsem ti minule připomínal, tak když budeme streamovat o Interu, tak mi řekni a já řeknu tomu Samuelovi, který hraje za Inter. A on on mi říkal, že by s náma šel na ten livestream, že by právě koukal s náma. Jenomže já mu to vždycky zapomenu napsat. Já si na to vzpomenu pět minut před zápasem. Tak, ale když si na to vzpomeneš, tak mi to řekni. No dobrý, už to tady nebudeme obkecávat. Uh, Děkujeme Michalovi a s váma se vidíme zase u nějakého dalšího podcastu. Tak se mějte přesně tak, jak.